Výstavba zvonečku v plným schválení podmínek pro budoucí zprávu provést stavbu komunikace. Prosím? Ano, naschválenou, pane architekte. Tak, já budu co nejslušnější, můžu být to zkusit. Městská část Praze tvoje naše tabla byla kontaktována v roce 2019, když to bylo na jaře, italským novým majitelem pozemku 408, 409 a 405 v Mlýně. Zakoupili tam projekt, který v roce 2013 už měl schválení, tak pak jsem to taky pro. Ten původní projekt schválený byly vlastně tři objekty spojený v jeden komplex, který ve těch dvou krajních komplexech měl asi 38 bytů a poprosit byl penzion, z 28 ono byty, asi 44 parkovacích míst. Toto italský investor, jak jsem pochopil, zakoupil. Patrně s tím, že mu někdo řekl, že kromě souhlasu Prahy a Ipru to má souhlas i Řeporyjí. A na tom původním teda půdorysu na tomto projektu, nebo už asi mu propadly ty původní souhlasy té Prahy, který naprojektoval ještě něco většího, my jsme tomu říkali pracovně na to letadlová loď. S tímto jsme teda, mám to zaznamenaný, protože jsme si nebyli jistý, protože Italové vlastní půlku nemovitostí Praze, ne Rusové, co to musí nahrávat do jednání, má co. Takže poměrně můžeme, prostě přijme pana investora, jsme s tím to vyprovodili. Načiž se vozal i IPR, který mezi tím nějak dostal rozhodnou, prostě zaujal teda nějaké stanovisko a prostě italský investor teda byl upozornit, že to, co namaloval, je teď prostě nepřijatelné. Půl roku na to se i italský investor vrátil, po tím zážitku pochopil, že... Promiň, technická, tam nevím, že si to lidi zaznamenávají. Tohle je ta původní verze. To je ta původní verze, 2011, písaný za Akobáva, to je verze, kterou povolila Praha, povolili IPR, je to verze prostě polyfunkčního domu nějakého s třemi částmi, okrajovy jsou bytový a prostředí byl penzion. Toto koupil ten investor italský, myslím, že to má všechny povolení, podle nás mali dělat nějaký podvod, myslíme, ale mělo to povolení, tady i pro to mělo, toto, závazné stanovisko. Trošku to pohladil a přišel s tím myslím, že jsme ho vyhodili. Načiž se investor vrací za půl roku, přináší nám teda projekt projektovaný na původním půdorysu toho mlýna, toho objektu, který tam teda od roku 50 nějakou dužívaný JZD, pak ten tam začal chátrat, a začíná jakási série prostě jednání městskou částí, ve které postupně městská část požaduje teda nějaký se formuje nějaký své představy, jak od předání komunikací, po jejich rozšíření, po jejich opravu, tak pozemku a tak dále a tak dále. Končíme někde u vlastně 11. bytů, je to srovnání těch dvou bytů, jenom pro vaši představu, já se osobně domnívám, že jo, abyste měli představu to, co vidíte dole, to je prostě už fáze, kde je 11 bytů, je to na půdory z toho Zemčka Mlýna, je to fáze, ve které považuji náš přístup až za vydání. I tak posíláme investora s tímto ještě v loňském roce zase domů a investor se vrací s tím, co je nahoře. Moment, tady bude velká, ještě se vyjádří. Investor, vím o vás neprvního obsahu, co se vlastně do diskuse, já to dokončím. Tam dole nebylo 11 bytů, tam bylo daleko víc. Já se snažím to říct fakt jako stručně. Jo. Tak jo, dobře, dělám to tak, já nechci nikoho ovlivňovat. Fajn. Čili tak, poznamenám na konec svýho projevu, městská část není stavební úřad. Městská část nevydává stavební povolení. Všechno ostatní, co je městská část, ještě říct mimo této fázi. Z hlediska nějakého právního, tomu, co se tady odehrálo poslední 14 dnů, až po to, co se to tady dneska projedná, musím říct, že chci poděkovat svým zastupitelům za to, že si udržou nadhled. To, co si musel někteří vyslechnout, zejména na sociálních sítích, mi přišlo teda
Vlasovci hada. Tak, děkuji, poprosím, máme tady autory projektu, jestli by mohli projekt představit. Děkuji. Dobrý den, já jsem Tomáš Souber z inženýrských projektů a jsem tady s kolegou Martinem Sádlem a my jsme tady jako zpracovatelé dokumentace pro územní řízení a jsme tu jako zástupci pana investora, jelikož pan investor je v Itálii, nebo náš pan architekt, s kterým spolupracujeme, který to vymyslel. Jenom my jsme k tomu chtěli poznamenat, že ta spodní část vlastně, ta nemá 11 bytů, ten má 28 bytů a k tý jsme dostali i od Řepory vlastně jako souhlas s tím, že máme snížit počet bytů na 20 a vybudovat pěšinu podél potoka, aby se nemusel chodit po silnici. Ten obrázek, co byl vejš, co jinak vypadá a těch bytů 11 tak vzniknul i na základě stanovisek KKO a další, prostě museli jsme se dostat až na nějakých 11 a změnit takhle i vzhled. A dneska vlastně jsme tady kvůli tomu, protože my potřebujeme jako jednu podmínku ze stavebního úřadu z Prahy 13, potřebujeme mít smlouvu s Řeporyemi, abychom mohli opravit tu příjezdovou cestu, která leží na pozemku Řeporyí. Jo, my jsme s tím přišli za Řeporyema, že to potřebujeme, řekli OK, tak jako opravíte nám silnici, ale ještě jako po nás tady další věci mimo tohleto, takže ještě vlastně my děláme tu cestu, chceme ji opravit, potom jim to předáme do správy, i tu pěšinu podél potoka, kterou děláme, a ještě navíc, potom vlastně si představíte, ty pozemky zamlejneme, jak je tam ten spadlý most a cesta k Vápence, tak tam ještě náš investor vlastní, přibližně to 13 000 metrů, čtverečních pozemků, který se předají. A ty se budou bezúplatně předávat potom Řeporyím a v průběhu i té výstavby investor tam vybuduje nějaký meliorační opatření, tůně a takovéhle věci. Který což, vlastně budou, který jim určí, KKO jim určí, jak mají vypadat a investor to musí vybudovat na vlastní náklady, pak to předá Řeporyím do správy, respektive předá to v Praze. A Řeporyje to budou zpravovat. Kdo získává kontrolu, jsou tady tak tací, kteří už tam pouští developery. Kdo získává kontrolu nad přístupem třeba k Vápence a tak dále v tu chvíli? Jsou to Řeporyje a je to Praha? Jsou to Řeporyje, no. Praha a bezprávě to samozřejmě budou mít Řeporyje. Já děkuju, že to tady zasnělo, mám tady pocit s chvilkama, že tady jsme developeři, totiž my a ne vy, jo. Takže Řeporyje získali dohodu kontrolu. No, Řeporyje nejsou developer a my vlastně jako taky ne, my jsme jako také nazývaný, a tak to vůbec není, že jo. Ono z tohoto pohledu je pak jako, jak říká jako jeden náš takový kolega, tak z tohoto pohledu pak už je developer skoro každý v té Mlátkové ulici, protože my vlastně chceme vybudovat něco, co je povolený na našem pozemku. Lidi argumentují, že to je v přírodě, ale my jsme v ochranném pásmu Národní přírodní památky, jsme v ochranném pásmu, stejně jako je celá ta ulice Mlátková třeba. Jo, je to prostě ochranné pásmo. No a takže opravdu se nejedná o nějaký developerský projekt, když se káceli pralesy a hrnuli jsme tam nějaký developerský beton. Chceme vidět konkrétně. Řekl, můžeme poprosit. Já třeba to musím úplně řídit, je to fakt důležitý, protože nemůžu přijít žádný velký. Já bych ještě bych určitě to dokončit tuto myšlenku. Vy se prosím potom máte do debaty. Jo, děkuji. Vidíme vám chvíli. Já bych ještě nakonec ještě jako bych poznamenal to, že vlastně ta podoba toho projektu už je jako vlastně podle Řeporyí jako daná, jo. My od zastupitelstva, tak jak tady sedí, tak už vlastně máme jako souhlas k tomu, jak to vypadá. A my teďka už potřebujeme jenom vlastně tu smlouvu, aby jsme tam mohli opravit tu silnici na základě toho projektu, který už Řeporyí jako schválili. Takže a ještě vlastně tím, že to opravujeme, tak ještě ty pozemky, co jsme se jim bavili, jako dáváme. Ale Řeporyí je schválený. Prosím o klid! Haló, vám to mluví, a to budete hlásit. Máme stanovisko Řeporyí, že schvalují projekt z roku 2020. K tomu, co jste viděli ten návrh dole, tak k tomu za podmínky, že vybudeme pěší cestu, aby pěší nemuseli chodit po té komunikaci, což tam samozřejmě děláme, a snížíme počet bytů na 20, snížíme na 11. Tak. Tak, teď poprosím pana, já jsem chtěl poprosit, jestli by mohl někdo krátce a jasně říct teda, jakým teďkom to je přesně stádiu, co je povolený, co není povolený. My se povolujeme, vydáme stanovisko. Jo, ale máte pravdu. Ale ten projekt, lidi zajímá, takže by lidi chtěli asi vědět, kdy proběhlo územní souhlas. Já to chápu. Myslíte, ono mě máte. Prosím, jo, děkuju, pochopitelně. Jo, i hodně lidí mi psalo, já jsem to vysvětloval. Proto, aby se ten barák postavil, tak nejdřív musí proběhnout územní řízení, stavební povolení a potom se začne stavět.
Je to teďka postavený tak, že teďka v tuto chvíli je podaný projekt na stavebním úřadu a teprve jsme ve fázi územního řízení. Když proběhne, když nám to práce nás povolí, teprve budeme zpracovávat projekt pro stavební povolení. Buď my, nebo zase někdo jiný, koho se nejme investor právě. A v tu chvíli zase opět se k tomu bude vyjadřovat i reporie a dotčený orgány znovu i k tomu stavebnímu povolení. A potom dostaneme stavební povolení a budeme mít určitou dobu na to, aby jsme to postavili. A co se týká toho dneška těch smluv, tak od té doby toho vydání stavebního povolení a nabídky právní moci stavebního povolení se odvíjí termíny pro předání těch pozemků a provedení těch cest na té pěšiny. Tam je to vyspecifikované, že do 3 let se to musí předat. Potom to mají všichni zastupitelé tu smlouvu u sebe. Právě takový. Takže teďka je to podaný na žádá se v území rozhodnutí umístění stavby. Děkuju. Před paní ještě přihodí právě. Můžu ještě dokončit. Přes chvíli nemůžete, pak vám napsal, promiňte. Jo, děkuju. Já to musím tady úředit nebo nějakým způsobem. Rozumíte, to musí být štátní kulturu tady. Noblesa a štátní kultura. Na tom se tato městě tady zakládá. A pan místostarosta, co to s tím brát? Děkuju za přednostní právo. Já jsem chtěl říct na otázku. Pro nás je velmi těžké, když mluvíme o tom, že je tam souhlas s tím objektem, který tady byl prezentován. My musíme se držet jako úřad nějakých mantinelů. To nám ukládá zákon, a my nemůžeme neschválit něco, co to území umožňuje a pro nás a umožňuje to hlavně platný územní plán. To území je SV, to znamená ta budova, která tam byla naprojektována, tam byla přípustná. Pro nás nebyl důvod, na kterém bychom mohli postavit i naše negativní stanovisko. Takže jsme se k tomu nějakým způsobem vyjádřili. Očekávají, že ty ostatní ty orgány státní správy a budou nějakým způsobem ten projekt hodnotit. K našemu velkému překvapení došlo k tomu, že agentura ochrany přírody, která vydala negativní stanovisko k tomu projektu, ho později stáhla a změnila ho v souhlasné stanovisko. A to ve všech bodech, tak jak byly podány. My jsme se nakonec snažili toho dobrat. Ono to trošku souvisí s tím, že agentura vlastně k tomu území nepředepsala vůbec žádný plán péče. Není tam žádný plán ochrany ze strany teda té agentury. Žádná taková omezení pro vlastníka tam nebyly. Což ten povolovací mechanismus výrazně posunul směrem k stavbě. Dneska jsme tady proto, aby jsme eventuálně odsouhlasili renovací komunikace, která vede k tomu objektu, a díky tomu, že si investor projevil za mě poměrně velkou přísnost, ale to bude na vás záležet, ale to budete vnímat podobně. Tam je taková kanalizace směrem do tam se to napojí, tam kde je to ukončení. Pardon. Jo, tak tam Řepolie vyjednali ty body a ty podmínky, které v průběhu času tady byly navrženy. To znamená, problém byl ta cesta pro pěší, aby tam pěší nebyly v kolizi s automobily. Investor vyprojektoval obchvat pro pěší. Je tam i zisk pozemků, které jsou v majetku investora. A ta debata jistě se někam posune, ale abych odpověděl na nějakou tu genezi toho povolování. Za mě, když budu hledat vlastně, jak je možné stavět chráněné krajinné oblasti nebo teda v jejím ochranném pásmu, aby to bylo korektnější ještě, tak tamto jen překvapení padá na tu agenturu ochrany. Děkuji, že to padí. Dobře. Já bych jenom doplnil to, pan místostarosta Rozhodnický to říká dobře, jenom bych osvětlil to,
to takzvané stažení toho stanoviska HKO, oni jako nestáhli, oni nám vydali nový a bylo to na základě, dejme tomu, půlročního nějakého vyjednávání, my jsme měli zápor z důvodu stavby v ochranném pásmu, což se vyloučilo na základě toho plánu péče, jak popsal pan místostarosta. A další zápor byl z důvodu ochrany nivy řeky, Dalického potoka. A to jsme řešili právě tím, že provedeme ty kompenzační řešení jako tůně, meandry a takové věci na těch pozicích, co budeme předávat. To byl ten důvod, proč nám KKO řekl OK, tak tohle je dobrý, to chceme, to tady tomu pomůže a to vám dáme jako souhlas. Díky tomu ten tam souhlas. Díky tomu, no. Dovolím i já budu mít doplňující dotaz. Ono všechno zlé je pro něco dobré a nám celé nahotě tenhle ten schvalovací proces ukázal, že ten plán péče není ani pro ten tu rozbitou vápenkou písko trvá. Což znamená, že ani tam není žádná ochrana. My na agentuře chceme, aby jsme o to požádali, aby teda přednostně vypracovali plán péče, protože jinak nás tady to stejné čeká, až přijde někdo s projektem na tom SVčku, které je tam blízko trvá. Ano, přesně, tak jak mě to doplnil pan projektant. Pane Kabalové, jste nás mě potom popadní, vidím vás, mimo vás. Mimo vás. Budete mimo vás. Promiňte, já jsem ještě... Dobře. No pardon. Ne, dobře, já se jenom si konkrétně zeptám. Máte slovo. Děkuju. Já bydlím v ulici Mlákova. Konkrétně se mi to velmi týká. Já se chci jenom zeptat, tady se pořád mluví o nějakém projektu, kde najdu přesně, jak bude ta cesta široká, daleká a kde bude přesně ta pěší cesta, protože nám to nějak nesmí. Je k tomu nějaký přístup, aby jsme to my konkrétně, kteří tam vidíme, viděli? Jakože se chodí na druhé straně toho potoka, to je sice hezký, ale... My jsme tam, rozšířili, že by se stavě, aby samozřejmě, ta lávka na té protější straně, já mám ani teda svůj názor, no, tam, taky. Jako by taky vypíl, že prostě žijeme ve světě, v kterém agentura ochrany přírody nemá problém, v roce 2013, a to tady nikdo nebude chtít slyšet, z 31 bytovými jednotkami, 28 penzionů, 28 pokoji, jo, tý parkovací místa, tedy Ital, držel v ruce prostě závazný papír Prahy, který teda s dnešním stavem, je teda úplně jako jeden jinde. Ten brutální investor zlý, tam si můžeme říct, co tady je to pravda, děkuji vám za to, jo. To fakt, když pojede dozadu auto, jo, jenom, tak se vyhnáš umrýma, jo. Není jednoduché, vyjednávat ty pozice. Ale když tam pojedou hasiči nebo záchranka? Poprosím, pýta, ale já bych odpověděl na tohle. Ta silnice bude, teďka má kolem 3 metrů, 3,5. Ještě můžu vám do toho, omlouvám se, skočit. Vy pořád mluvíte o silnici, která začíná za posledním barákem. Ano. To je pořád ta vaše silnice, kterou budete opravovat. Ano. Mlátková ulice začíná pod viaduktem a končí někde, nevím kde. Takže můžeme mluvit o celý? No, pro tu část, která je od viaduktu po poslední barák, je zpracovaná studie. Kapacitní studie. A vyhovuje pro tohleto. Jo, samozřejmě. Vyhovuje, když tam budete stavět. Vyhovovala i pro víc aut. Když tam budete 2 roky stavět, tak jít nákladákama. Jak ta silnice bude vypadat? No, tak. Ale já se nechám na tohleto odpověď. Ale... se opraví až na závěr. Děkuju. Tak, děkuju. Pan Kebauer, to rozhodně. Pan Kebauer je občan jiné městské části, ale my co tady na mě bere volení. Pan Kebauer, máte slovo. No, zdravím všechny. Já jsem se ptal, jestli vůbec má smysl, abych tu šel. Teď ano. Nemůžu si sundat... Můžete, pane Kebauer, můžete. Vy ano, vy se můžete. Mám negativní test právě čerstvě. Já mám se padu řečí. Tak aby mě bylo vidět, to by taky není rozumět. No, já jsem ten synek, který už od začátku, už v roce 2020 se o tom začalo jako mluvit, tak jsem protestoval proti Mlátkově ulici, který byly
jakože když se sníží ty byty, takže to bude fajn. Jsem říkal, tam nemůže vůbec nic vejít, protože to je v podstatě místo, tam chodí nejen řeporiáci, no tak ti mají zahrádky, že ani tam nemusí, ale z širokého okolí. Je to známá věc. Já tu oblast znám jak svý boty, protože jsem tam s Centrem současného umění, že já magistrátem, to bylo v roce 2006 zhruba, nebo ještě dříve, že tam budou nějaké objekty, aby to zpříjemnilo ty procházky, že což je v té české krajině takový zvyk, už v době baroka, možná dříve, aby se lidi nenudili jenom těma keřema. Že, takže já jsem tam dělal třeba například to bojiště, že, který je na té cestě, Zdeněk Hůla, ty dva sloupy, pak tam byla nějaká lavice, možná, že už zmíla, že dřevěná, dál, že nebylo toho hodně. Já jsem si tu oblast prohlédl velmi podrobně, i tu oblast toho Trunečkova mlýna a tak dále. Uvažoval jsem, že by to bylo docela zajímavé, byť už to byla tehdy dost ruina, třeba tam udělat nějaký zákoutí odpočinkový pro rodiče s dětma herní, že je to u potoka, když si tam hrajou ty děti v tom potoce, že a ty silnici, kdyby to bylo dál, tak je to parádní. Třeba ještě s nějakou interaktivitou panely nebo nějaká malá část toho na tom mlýně, protože to památka. My jsme to nechali schátrat, protože ten český zákon je extrémní. Dříve za to táče vás mohli za nesouhlas s něčím popravit, zavřít do vězení nebo zbavit vašeho zaměstnání. Dneska je to naopak. Když vlastníte nějaký pozemek nebo něco, tak jste zkrátka, můžete být terorista v podstatě ničit, to teď bylo v podstatě v Opavě, že Breda, jo. Nejvzácnější obchodní dům vůbec Evropy možná, jo, tak už jsme ho teda přivedli do nějakého procesu. Ale soukromník vlastně to nechal chátrat, nikdo s tím nic nemohl, protože je to soukromí a v jiných státech samozřejmě je zákon v těch civilizovanějších trošičku, že když někdo něco takového nechá jako bejt a je to, tak se mu to buď navrhne, aby to prodal někomu, kdo s tím něco udělá, nebo se mu to vyvlastní jednoduše. Já nevím, proč nemůže město, obec takovou věc odkoupit, protože prachy ty tečou v horem, dolem do všejakých blbostí, můžeme si povídat jako do velkých širých lodných lánů, naše dotace. My si ty úředníky platíme ze svých daní za to, že se zdravým rozumem řeší to, co je v náš prospěch. Tady zkrátka, když někdo dal nějaký zákon, že když tam je barák, tak tam může být blablej, tak tam může být bytovka, že začalo to obrovskýma teda počtama, teď to je ale stejně obrovské množství. Jo? A když nějaký úředník další, jako na základě tohoto zákona, který asi počítal se zdravým rozumem, že tam někdo nepřipustí, jako aby místo mlejna, že vlastně památky technicky, jako byly bytovky, jo? Tak co tam dělá ten člověk? Proč si ho tam platíme? Ze svých peněz, to jsou naši služebníci, kteří mají dělat něco z nás. Tady jenom chci říct, že to je od začátku špatně. Já lituju pana investora, že šel do toho, protože nevím, jestli v Itálii to možné a jít do svná. Děkuji, pane Kovalo, děkuji. Jenom ještě k cestě. Jenom ještě k cestě, to je další bod. Ta cesta, ta ještě navíc samozřejmě ta část u toho viaduktu, že tak tam je to neřešitelné. Další část, že ještě tam bude v nivě potoka, zkrátka chodník, no to je zločin proti ty přírodě. Jo, tak vy vyženete ty cestu, teda ty poutníky, které tam chodí, mám fotky, že vyženete, aby tam bylo dost, aby tam mohlo jezdit dost dál, aby se mohli míjet.
i to zvýší ten provoz v té Mládkově ulici v tom lese, že to bude k ničemu. Vy uděláte ostudu nejen Řeporím, ale v Praze celý a celý republice, že tady takovouhle nádherné místo, které je opravdu známe na ty procházky, necháte tam zkrátka jezdit auta. Tady máte ty závody, vidíte, jak je to na prdlačku a tam připustíte závodní drahu, tatínek pojede do práce, maminka s dítětem do školy, že a 10 rodin, že no tak to máte nejméně 20 aut a šílený provoz, jo. Takže pro boha, vykašlete se na to, nevrtejte se v detailech, to je od začátku blbě. Je to podvedený investor a možná, že tak... Já jsem na to zvyklý, já jsem trénovaný z Opavy, jo? Nebojte se o mě. Bože, to vidím vás, vidím všechny. Tak jenom nalehám na to, abyste se nevrtali takovinak, protože je to od začátku špatně. A jestli pan investor na to hupnul, jestli je to Lidumil, chtěl to nějak vylepšit, tak ať zachrání tu ruinu trošku, aspoň nech ho opraší. Já nevím, ať je... Pane Bavore, tady mají mluvit o celém městské části. Děkuju vám, prosím odtady. Děkuju, pane Bavore, vidím všechny pořadníky. Poznamená jenom, vydržte, pane investore, ano? Tady to říct, nebudeš tím já, vidím vás. Jste tady jak vy. Využiju svého práva, jenom bych poznamenal pro racionální svět, že svět, který je městská část, vykupuje soukromníkovi svět, kterým stát nebo město, co vyvlastňuje, je svět, který neexistuje. Děkuji, to jsem chtěl poznamenat, já jsem mohl dělat, já už myslím všechno, ale tento svět neexistuje. Městská část nemůže nic tady vykupovat, je to absurdní zastava, jo? Absurdní, není reálná. Svět, kterým přijde nějaký stát nebo město, vykoupí vám tu vápenku, ten lov, kde bude průšit jako kráva příště, ten mlejn. A postaví se tam mlejn, kde bude kapat kolo, bude tam mlinář, všetří, bude tam herbárium. Je svět, který neexistuje. Já jsem z ODS, pardon, jsou strašný zrůdy, jo. U nás dokonce je soukromý vlastnictví, nezratelný právo, jo. Mě učil táta vedle staví šomek, je to teda zrůdnost, ale musíme to v paniku trpět, jo. Soukromý vlastnictví je podle mě nezratelný právo každého člověka. Já jsem taky v šoku z té stavby, jo. Ale svět, který to někdo bude vykupovat, neexistuje. Nikdy se to nestane. Je to iracionální představa nějakých aktivistů. Od kterých bych radši slyšel, tam je ruina, ale to se prostě nestane. Toto si neexistuje, pane Geber. Děkuju vám. Poprosím všichni o stručnost. Pan investor, potom Boženka, potom pan Přijevý. Já budu jenom rychle, že to, co říká pan Gebauer, tak je vlastně jeho subjektivní pohled a objektivně tohleto musí posoudit ty dotčené orgány, které se vyjadřují k té dokumentaci a které my jsme vlastně všichni získali jako kladný stanoviska, kvůli tomu jsme ten projekt upravovali. To je jedna věc a druhá věc, že podle toho, co říká pan Gebauer, tak vlastně vy chcete mluvit do toho, co si soukromý investor provede na svém pozemku. To prostě nejde. Jo, to prostě nejde. Teď jsem jako kdyby přišel nějaký ochranář přírody, který vzýváte a řekl by, že vlastně ve stejném tom ochranném pásmu je ta celá ulice Mládkova, že by bylo fajn celou zbourat a udělat tam prolizečky a udělat tam ptačí rezervaci, třeba. Děkuju. Jo, druhá ptákový dar. Moment, prosím, uvidím vás. Pane Gebauere, prosím vás, občané na městské části. Z úcty k vám se vás nechali mluvit takovou. Prosím, teďka co s tím právě pan Kuchař, protože se není Boženka. Jo, já jsem chtěl říct, že tohle to je takový jako idealistický svět, ale jak jsem četl někdy ty názory, že by tam mohl být muzeum mlynářství, že by tam mohl být oddechový areál pro rodiny s dětmi. Dokonce jedna pisatelka psala, že lituje, že to bylo zprivatizované. A to jsem si říkal, tak už jsme teda někde zase před roky 89 jako litoval, že se někdo zprivatizoval. Majitel pozemek prodal, někdo ho koupil a teď je jenom otázka, co se tam postaví a kdy se to postaví, protože těžko můžeme tohleto nějakým způsobem zarazit. To by musel přijít zase nějaký Lidumil, který řekne, dobře, já toho investora koupím a udělám tady park, ale to nemůže udělat teda, to nemůže udělat obec. Takže tohleto jako asi skutečně takhle nejde, ale na druhou stranu mě zase překvapila ještě tato, vlastně dneska máme tady odsouhlasovat komunikaci, ale mě ještě, jak si chybí technický
podklady k tomu projektu, protože ten projekt tady byl několikrát a vždycky se to odavilo. Nejdřív kvůli velký kapacitě stavby, to se nějak teda řešilo a potom se to pořád oddalovalo, protože nebyly rozhodnutí HKO a podobně. A najednou tady máme souhlas s komunikací. Ale přistupně zjelo spoustu jiných technických věcí, které myslím, že ani zastupitelé se s nimi neseznámili. Například jako řešená kvůli kovade, třeba nějaká kanalizace, třeba škola. A takovýhle další technické věci. A dneska o tom vlastně celici, když nevíme vlastně, jak to bude. A kde je záruka, že těch rodin bude 11? Že z té stavby nikdy za dva roky nebude těch rodin? Prosím, Veroniko, poprosím, Božíka, vás vím, co Božíko, mám vás tady, Veroniko, kázeň, prosím. Mám tady, Božíko, mám vás tady úplně na první fleku, jenom musím přistát prostor. Investorovi ještě a co si právě se stalo? Já bych jenom odpověděl na to. Já vás vidím. Já bych jenom odpověděl, ta komunikace byla schválená právě tím stanoviskem, asi tím původním, kde jsme tady souhlasili, je ta komunikace součástí dokumentace k územnímu řízení, to se nejedná o ten samotný barák. Dneska schvalujete jenom to, že nám povolíte tu komunikaci udělat novou právě z toho důvodu, že my musíme celou rozbít a dát do ní ty sítě, na tam kanalizaci vodu a plyn. A takže my tam musíme protáhnout sítě k tomu baráku, udělat potom ten nový povrch a výhybně se udělá, aby se mohli vyhnout auto, to tam 3 nebo 4 výhybně, teď jsem jistý. Nicméně jsem ještě ten projekt, dopravní se vám posílal včera předevčírem panu místostarostovi. To byl dneska. Prostě už tak, nevím, včera. A posílal jsem ho, abyste už tak ještě viděli, ale ten je opravdu byl součástí už toho projektu územního řízení, který se schválili, jako ta podoba té silnice, to se neměnilo. Možíko, vidím vás. A my se starosta Českovský právě, pak my se starosta potom Boženka a Goutová, potom pan přírodní ochránce. Jenom v rychlosti, ta projektová dokumentace nejenom, že leží tady na úřadě v nějaký formě, leží na stavební úřadě na 13. obce, nějak v dispozici je, ale to, jak bude ten projekt vypadat jako z těch podrobných věcí, to samozřejmě rozhodne stavební úřad. To je orgán, který je k tomu kompetentní. My vyjadřovat se ke kanalizaci, vyjadřovat se k výkresům elektrotechniky, to nám úplně nepřísluší. My můžeme bojovat tady svými zbraněmi, které máme, jako jedna z těch zbraní je zrovna ta debata s investorem, kde jsme, myslím, byli poměrně úspěšní, kdy jsme chtěli snížení toho projektu nad rámec jeho představ. Chtěli jsme tam mít jistotu těch komunikací, jako mám za to, že jsme vyhověli, ale ten souhlas k té komunikaci, o který dneska tady jakoby mám, jednáme, to není nepodstatná věc, ale ano, konečné slovo bude mít stavební úřad. Jenom takhle, že my tady nejsme stavební úřad. Aby jsme nezaměňovali ty naše možnosti, jak tu stavbu jakoby povolit. My jsme to relativně slabí. Počím, když na slovo zase, ještě Jirka, dostal slovo zastupitelům předběžně. Jo. No, máme jedno zakrčenou zájmu městské části. Jak vám tak špatně nesu ty útoky, že jsme nedali zájmu městské části. Já jsem viděl až profesionální zájmu městské části. A jsem dělal ten pocit, dej ty kouzy. Poprosím Jirku Blaška a potom Boženku teda. Já bych se chtěl jenom zeptat. Pana architekta, teda kolik je tam průměrná výměra toho jednoho bytu, nebo kolik je celková, kolik tam celkově je výměra bytových plochy. A kolik ten byt bude stát? Mně se zdá, že jsme se stali tady oběť nějakého podvodu. Vy jste tam navrhli nějaký objem stavební a pak jste ho, sice jakoby počet jednotek jste snížili, nicméně ty budovy všechny zůstaly stát tak, jak byly. Ne, zmenšilo se to. Je to nižší, je to o podlaží nižší v podstatě. Je tam o podlaží méně, je to nižší. Je to úplně prvnímu návrhu. Ne, oproti tomu poslednímu. No ale tak potom byste asi měli udělat nějakou prezentaci, si myslím,
která by byla opravdu všem jasná, protože tady se pracuje, nebo tady budou nějaký pamy, že to bude, že tam budou 270 metrový byty. No, jeden tam takovej třeba je, no, ale většinou se to motá mezi 150 metrama a 200 třeba. A můžu se teda zeptat, je někde v Praze, v okolí nějaká lokalita podobná, kde by byla taková nedložená díra, kde by se postavil činžák pro multimilionáře s 270 metrovým abysadem? Tam ten byt je jeden takovej, no, tak já nevím, proč se furt motáte kvám tohoto čísla, který jsou menší. A hlavně nevím. Ale hlavně to je přece každýho věc, jak velký si koupí byt, ne? To je jasné. Ale je otázka, jestli nás to nelakujete. Jestli sám nepředkládáte něco, co není vůbec pravda. Kvůli tomu ještě je to druhý kolo, který poběží stavební řízení a tam se to musí znova potvrdit. Já vím, míříte tam, že těch bytů je 11 a myslíte si, že do budoucna investory naseká třeba 40. Já to chápem, co tím myslíte. No. Ale jdete na to oklikovat, ale chápem to, že to takhle, jako, že takhle myslíte, ale to přece nejde. I když se ten dům zkolauduje takhle, a i pokládat se, kdyby to někdo udělal, tak stejně jakýkoliv rozdělení jednotky je na stavební povolení. Takže znovu tohleto kolečko by se muselo obíhat znova. A znovu se k tomu vyjadřoval KKO, znovu se k tomu vyjadřoval Zeporie. A myslím si, že už tuhle chvíli ten počet jednotek je tak hlídaný, že si v životě nikdo jako nejde udělat těch víc tam. Nikdo to nedovolí to rozdělit, to nejde. Je to sledovaný, takže to nikdo nerozdělí a už na mít. Už ten můj byt už necháme teda vejít a poprosím Boženko. Já bych měla 4 věci. Za prvé možná, že by bylo dobré, aby jsme veřejnosti ukázali ty vizualizace všechny, které tam máte. Za druhé bych se chtěla reagovat na to, co jste řekl, že vlastník má nezadatelné právo si dělat, co chce se svým. Ale když si představuji, že třeba máte mateřskou školku a školu a vedle vlastníte pozemek, dejme tomu, že si tam postavíte dům s červenou lucernou. Máte nezadatelné právo, ale asi by se nad tím obec nebo městská část měla pozastavit, jestli tam vznikne nějaká taková stavba. To si myslím, že právě role tady té obce, aby nějakým způsobem posoudila, i když je to vlastník, i když se s nějakým způsobem snaží. Ale pořád tam je, ukažte tu vizualizaci, prosím. Pořád je to obrovská bytový komplex, kde tam musíte mít. Je to stejně velký, jako ten bývalý. Vy pořád ukazujete jeden záběr s idylickým domečkem. Ale je to stejně, jako ten trošku. Je to skoro ve stejné stopě, jako je. Na místě chlívů je maličký rozdíl. Já ne, proč? Prosím vás, Boženko, netajíme žádnou prezentaci, jo? Můžete tady řídit vizuální, jo? My jsme viděli vaše letáky po celý vesnici. Za čtvrté, bych jsem chtěla vlastně navázat na ten dotaz pana Sušky. Protože já jsem vlastně si tady každého toho zastupitelstva, když se řešil Trunečkův dům, účastnil. A vždycky ten problém byl odročen. A zajímalo by mě teda, kdy vznikla jaká smlouva, možná tomu nerozumím, tomu řízení zastupitelstva. No stanovisko. Stanovisko. Tak to by mě teda... Kdy a jestli se zastupitelé, jak se sešli, jestli tajně, nebo jakým způsobem to bylo? 15.7.2020 je stanovisko, souhlasí, jak jsme říkali, že snížíme počet na 20 bytů a bude ta cesta pro ty pěší. Zastupitelstvo pro 29.6.2020. 10 pro, 0 proti, 0 se držel. No, ale to znamená souhlasné stanovisko s tou výstavbou? Ne, projektem pro územní řízení. Tak. Plus potom samozřejmě to bylo k tomu většímu projektu. My jsme ho pak upravili a pak máme tady ještě písemně. Že to je v souladu s tím stanoviskem, že to toho nadále platí, to stanovisko. Tak, poprosím, klid, díky, to si řekli, to je jasný, to nejde. Děkuji. Děkuji, to pan místo starosta potom, pan přírodní ochránce, potom pan Petrka. Vidím vás, že jsi měli dobře, pan místo to se vzdává, děkuji. Poprosím pana ochrany přírody, potom pan Petrka, potom pan... Ten bod se má týkat smlouvy kvůli příjezdové komunikaci. Já jsem vznesl na pana starosti a ministra starosti pochybnost o tom, že ta komunikace v těch parametrech je naplánovaná.
se vejde do toho prostoru, kam je umístěvána. Protože pokud se budeme koukat směrem od centra a řekolí, tak vlevo přímo navazuje na vozovku hranice národní přírodní památky, do které není možno zasáhnout, investor nepožádal osud po výjimku. A po pravé straně té komunikace se nachází koryto vodního toku, do kterého podle stanoviska agentury ochrany přírody a krajiny nemá investor právo zasáhnout. Není vytyčená ta hranice národní přírodní památky v terénu a tak, jak jsem si to já přeměřoval, tak mám pochyby o tom, že se tam skutečně vejde vozovka šíře 3 metry plus gabionová opěrná stěna, která má být vedle toho. Takže si myslím, že tý smlouvě podepsaný by mělo předcházet to vytyčení v terénu a ověřím, že se to vůbec do toho prostoru vejde. Správně. Děkuju. Děkuju vám slovo, já bych vyžil opět uvěstění. Děkuji. Tady zaznělo od zástupce investora, že zpráva KKO to chce. Já bych jenom ocitoval dvě věty z toho posledního kladného stanoviska, kde agentura ochrany přírody napsala. Upozorňujeme na to, že ale podle našeho názoru je dotčená lokalita pro výstavbu silně nevhodná a to z důvodu ohrožování navržené nemovitosti povodňovými průtoky, ohrožování bezpečnosti osob a majetku a současně z důvodu vysoké hladiny podzemní vody, která bude stavbu negativně ovlivňovat. Případná budoucí opatření k ochraně bytového areálu před negativními vlivy povodňových průtoků, kterými by docházelo dalším z hlediska ochrany přírody negativním zásahům do jiry dalejského potoka, respektive jeho korita, bude agentura považovat za zcela nepřijatelné. Celá povodňová komise spozorila. My jsme tam dneska byli právě s kolegy z agentury, které detaily jsme diskutovali na místě. To stanovisko agentury vychází z toho, že je to orgán státní správy, má ze zákona dané nějaké pravomoci a v rámci nich může zakazovat podobné projekty. Ty pravomoci, které agentura v tomto má, nejsou dostatečně silné, aby v tomto konkrétním případě mohla zarazit takovýto projekt, proto to stanovisko nakonec vyznělo kladně. A na závěr bych chtěl moc poděkovat za zvolení pořadí bodů při tom dnešním jednání, což považuji za úplně dokonalý geniální kousek, protože před předchozím bodu jsme viděli tu územní studii, rozvojovou studii, která nám ukazuje, že obvodí Galistýho potok tam bude zastavěný, to znamená, velmi se tam sníží retenční schopnost povrchu. A povede to k rozkolísání útoků Galejského potoka. To znamená, že ty hodnoty, které dneska se tam uvádějí, jako kvesto, stoletá povodeň, tak budou po realizaci někdy v budoucnu úplně jiné a budou se tady jako jiné budoucnu. Děkuji. Připadá mi to trošku akademagogie, ale dobře, ale chtěl říct, sedí tady tři čtvrtiny povodňový komise ze Pory, která byla vůbec první, když jsem přišel podívat na PDK, když slyšel, že chcete vidět generál zavodění, zírali. Jak jsme na výši. Teďka, poprosím vás. Hlásil se David, potom pan Blažek a potom má to tady pan Petrka. Mimo vás, mimo panu, jak může spíral, vy pomerovali se, vy mu tady opaní, ale když se Já bych na to rád zareagoval. Ta komunikace nevejde, ale já se domnívám, že to teda projektanti změřili o něco zkušenějíc než vy, to je otázka na ně, ale pokud se tam nevejde, tak ten projekt nedostane prostě zelenou a to bude všechno se projednávat při stavebním povolení. My jsme dneska ve stavebním územním řízení jsme a tomu přísluší nějaká debata a tomu stavebnímu povolení následnému bude přísluší jako jiná debata. My prostě musíme jako moderátoři tady týhle diskuze zachovávat nějaké náležitosti. To, že tady o tom projektu mluvíme a snažíme se mluvit o něm racionálně, neznamená, že bychom ho viděli. Za mě třeba je velké překvapení, že ta agentura nebyla schopná
ty argumenty, které některé dle mého velmi rozumné, nebyla schopná je obhájit. Já prostě jsem vlastně strašně zklamán a jsem nesmírně rozhořčen na tu agenturu. Protože ona zatímco tamhle posvětila vykácení těch náletových dřevin u Koterovský, to byly jaksi velmi aktivní a pomohly k tomu, protože tam ta ochrana je nějakých kamenů, který tím odkryje a tím je to ta ochrana tam teda jakoby naplněna. Tak tady skáceli lidem les, který využívali k procházkám a tváří se jako, že to je teda ta ochrana, tak tady se sice ze začátku jako vycukli, vyjádřili nějaký nesouhlas, ale následně teda po projednání museli, nebo uznali, že vlastně to tak nebude. A to je pro mě překvapení. Nerozumím tomu, jak nakonec říkal pan Gebauer, že si teda z nějak ze svých prostředků a tak platíme, tak tady já bych očekával toho největšího partnera, který bude hájit tu ochranu přírody. Děkuji. Pane Gebauer, prosím vás. Pane Gebauer, já dám slovo. Už jsem mimo vás, no. Teď budu mluvit pan zastupitel Blažek, potom budu mluvit investor. A teď jsem se hlásil s dovolením. Promiňte, o tom rozhoduju já, opravdu dostanete slovo, pane Gabore, ano. Děkuji. Až potom tady mluvil jako zastupitel třetí městské části dostatečně dlouho. Já vám každý tady může dostat tady slovo. Natáčíme to. Máte veškerý komfort. Vydržte. Děkuji. Jirko. Já jsem se jenom chtěl zeptat, když máte vás pochybnosti, jestli tam jde tak komunikace, jak se to vyřeší, kdyby se tam ještě měla teda napasovat ta pěší komunikace vedle. Ta je teda vyloučená. Tady je jinudy. A bylo to schválení magistrátem. To je jedna věc. A pak druhá věc, vy jste citoval tady ten konec toho stanoviska KKO. A nicméně to je jenom doporučení. Oni dali souhlas, je to doporučení a my jsme se na místě i s tou paní, co to psala, na místě jsme se s ní o tom bavili. A sama musela uznat, že my jsme sice v hladině 100 letý vody, ale ty lidi to s tím budou kupovat. To je každý věc, to ví každý, že tam je vedle toho potom. My nejsme v aktivní zóně, takže my tam stavit prostě můžeme, to stavit tam možná. Děkuju. Jenom teďka všichni tam podělili. Peterka, Žanda, Veronika, paní Červené a potom Boženka. Tak jenom tady vypadá hlavní fár, pane Čertující. Vy jste paní Červené, já teď říkám paní Červená, já vím, ale máte Červený masy. Děkuju. Není to jednoduchá, taková je tombola, pojďte za ní, to je druhý. Pane Petrko, přede mnou se hlásil tamhle ten pán a pan Suška. Pane Petrko, je to tak, ale já velký developer, jo, vydržte. Co na řadě, pane Petrko, no. Můžete mluvit. Katastrofce, kde už tady bylo řečeno, že je to tam možný. A vyspomene si tam projektant nebo investor, jo, 40 podzemních garáží v povodňovém pásmu. Kolik? 21. 24. To je jedno. No, kde to není? Pojďme se bavit. 45. 22. A nebo jestli budou teda zpátky couvat až mostu. Ono totiž, když se tam jede, tak už zahnout do té ulice Mátkový u mostu, tam okolo toho rohu, zrcadlo, tam je menší, jo, dřív za špatných komunistů tam bylo takhle velký, teď je tam takovýhle, jo. Tak už jenom tam uhnout a projet tam s těma nakladákama, jo, složit to. To bylo technicky mě tohle to nehraje.
Děkuji. V tuto chvíli máme rozhodnuté zpracovat dokumentace pro územní řízení a tohle bude věc dalšího stupně, jak bude to zpracovávat, potom to není jako na nás. A samozřejmě ten přísun materiálu musí být uspůsobený i komunikaci, po který se tam jako bude jezdit, jo. Plus samozřejmě, co se týká hygieny, prašnosti dalších věcí a hluku, tak si to i hygiena vyžádá ve svém stanovisku, že v příštím stupni dokumentace tohle to musí být vyřešení, aby to bude dávaný s hygienou. Já jsem vlastně občan, který vlastně byli v nejbližším místě při Blátové ulice, mám žádný vás. No, ale také to není. Řado. Ale to máte správně. Řado. Děkuji. 30 to si tam někdo domaloval, že no. Řado, máte slovo. Děkuji. Já se vyjádřím k tomu stanovisku AOPK. Mluvil jsem vlastně průběžně a komunikoval s panem Obermajerem, ředitelem středočeského AOPK. A druhé stanovisko, které bylo vydáno, jsme vlastně za těmi potížemi tady dostali od pana místostarosty při jednom jednání, pak mi ho paní tady z úřadu poslala. A to bylo druhé záporné stanovisko. A pak jsme zjišťovali, jaký je stav na úřadu na Praze 13. Tam nic nebylo. A 15. ledna jsme se dozvěděli, že náhle 14. prosince se objevilo stanovisko pořadí třetí pozitivní. A proto jsme, byl z toho překvapený i ředitel AOPK Jaroslav Obermajer, protože to měl celou dobu vlastně pod kontrolou a pak najednou o tom to nevěděl, aspoň to tak říkal. A takže 15. ledna třetí kladné stanovisko tejhle ze 14. prosince. Takže takový je stav a proto jsme podali vlastně stížnosti na AOPK k prošetření tohoto stanoviska a další stížnosti na Ministerstvo životního prostředí, protože se nám nezdá, že to je regulérní postup, aby byly vydána dvě stanoviska negativní a náhle se objevilo třetí pozitivní stanovisko ještě za těchto okolností. A teď bych rád předal slovo otci, aby mohl navázat a propůjčuji mu svoji část. Děkuji. Já jenom zrovně, vzhledem k tomu, že jsem získal tady řízení schůze, tak bych jsem chtěl říct, že ano, to my jistě vítáme, protože bude to stanovisko nějakým způsobem, to vydání toho stanoviska, že bude prošetřeno, to je jistě v pořádku. A v případě, že by se snad nakonec ukázalo, že to stanovisko bylo vydáno neoprávněně, tak samozřejmě se zastavuje ten proces a bude zastaven do doby, než bude vydáno stanovisko, teda, které by umožnilo to pokračování. Takže nic se neztratí, pokud agentura opět přehodnotí nebo nějakým způsobem zreviduje své rozhodnutí, tak vám budí sláva, protože jste udělali dobré věci. Ale na naše dnešní rozhodnutí, to vlastně jako by nemá vliv. Naše dnešní rozhodnutí vychází z toho, že stanovisko je souhlasné a my nemáme důvod do nekonečna jaksi oddalovat s tím, že někde někdo ho bude revidovat, protože to dokonce ani nemůžeme, to už bychom se dostali do velkých komplikací vůči teda tomu, kdo po nás tady to rozhodnutí dneska chce. Můžu prosím dovolit tak k tomu? Ano. Já bych na to reagoval, že chce na místě, že to je přesně naopak, že jako naši zastupitelé, vzhledem k tomu, že je tady hodně hlasů pro to, aby se toto neodehrálo, nejen v petici, tak abyste nás jako zastupitelé zastupovali a tu věc neurychlovali a poslali jsme vám i všem zastupitelům to, abyste tu smlouvu zájmu občanů nepodepisovali, protože není důvod. Dobře, pochopil jsem. Máte tu informaci. Děkuji.
podle toho, jak tady starosta předal svůj seznam, tak teď je na řadě čestný. Já ještě můžu k tomu docela důležitý tohleto, abych tomu něco... Já se domnívám, že jako to není, že bychom investorovi chtěli nějakým způsobem na úkor jiný přidat nějaké práva, ale mám za to, že investor je schopen si dotazy zodpovědět na místě, proto tady taky je, proto jsme ho sem pozvali, abyste mluvili s někým, kdo je vlastně kompetentní, naprosto vám ty dotazy zodpovědět. Takže proto dostává teda jakoby nadpočet. Jenom k tomu řeknu, že to, co říkáte, že máme nový stanovisko, který je kladný, mimo to záporný, tak už jsem tady vysvětloval, že to je z důvodu změny toho projektu a to bylo tím, co jste podal, je to fajn, ale za první nic nepřijete a za druhý ho prostě nestáhnu, protože to nejde, oni museli vydat. Ano, proč ne? Tam myslím, že to je na místě. Tak, kázeň, pro mě teda by vyvolal Jindrika Česbír, tak Veronika, ano, vyvolal se zase, ano, takže Česbír dokončí. Já bych teda rád řekl, že si myslím, že každý rozumně uvažující člověk vidí zcela jasně a nepochybně, že to, co se tam navrhuje, že tam se nehodí, že to je opravdu přehnaný velikářský na místě, kde stával mlejn, který bydlela jedna rodina a pár jejich zvířat, tak najednou má stát opravdu, můžu říct, vlastně zámek, v kterým bude teda minimálně, já nevím, přes 20 aut, možná i daleko víc, ta příjezdová cesta tuhle k tomu objektu je vlastně vstup do jedné z nejhezčích lokalit Prahy. A pokud ten investor koupil něco, že jo, má soudný rozum, vidí v Itálii, jo, všichni tady zníme za krásama, my tady máme taky nějaký krásy a nechceme, aby se kazili. A pokud on teda nevyhodnotil to, že opravdu k tomu záměru, který najednou v místě, kde bydlela jedna rodina, má najednou bydlet minimálně 11 rodin a třeba i víc, jo, to znamená třeba 40-50 lidí, jo, že je to naprosto nevhodný, protože se tam jezdí po komunikaci, kde jezdí lidi na kolech, s kočárama, pěšky a tak dále. A je to zkrátka opravdu naprosto nevhodný a je to přece každému jasný. Jo. Já kdybych byl architekt jako na vašem místě, tak bych mu řekl, pane investore, nezlobte se, to se tam nehodí, najděte si někoho jiného a divím se, že mu to tam navrhujete, protože to opravdu je nesmysl. No, já říkám svůj názor. Já říkám, dobře, tak nevím, co jste, ale zkrátka, já bych mu v tom nepomáhal, řekl bych mu, prosím vás, Svoboda jedince začíná končí tam, kde začíná a končí toho druhého. A nemůžu takhle někde něco jako narvat a být mi jedno, že mám stovky tisíce lidí, možná i víc, budou tím vlastně jakoby zasažený, jo, budou z toho smutný, nešťastný, je to špatně, je to fakt špatně, opravdu, a podle mě by se, a já teda jsem rád, že teda slyším, že to profesor vlastně teda jedná, že se získá územní slova, je to tak? Zemí řízení. Takže já opravdu doufám, že ten dům to nezíská, protože podle mě by to neměl získat. A moje otázka je teda zaprvé, proč teda pomáháte realizovat takový projekt, který je z mýho hlediska opravdu je to zhodnej. Kdo pomáhá?
No, nový je to... Ne, na to jiný názor. No dobře, tak já se podstavujeme. A druhá... Já jsem teda kriminalista, tak je po případu. To jsou kapciozní, tady... Druhá... Teď jdeme to kezi, já. Skačte do řeči. Vy, prosím vás, obřeměstské části jiné. Já se ptám a snažím se to... Český nebyl, taky tady nebyl teře podík, prosím vás, jo. Takže buďte rád, že mluvíte a vy mě chcete doprovit. Vy dva zrovna. Tak vůbec se nemáte mluvit, ale mluvíte tady. Jste občany jiné městské části, pane. Ale jste občany jiné městské části. To budeme řešit někdy. No to budeme řešit teďka. Pokud se doplní to. Dobře, děkuju. Tak prosím vás, a moje otázka je teda, proč teda se řeší teďkon ta komunikace, když ten projekt ještě tady nemá vlastně získaný to územní řízení. A potom, že ještě je tam asi nová cesta získání toho stavebního povolení. Tak proč se dneska teda řeší jako schválení toho přístupu, když ještě nevíme, co tam bude. Tak první. Děkuju, občané nejvyšší části domluvili. První otázce. Je to naše práce a kdybych já měl soudit baráky podle toho, jak vypadají, tak jich 90% se nepostaví, podle toho, co se líbí a co se mi nelíbí. Já jsem dostal zadání od našeho architekta, zpracováváme dokumentaci k územnímu řízení. Můj pohled na to je absolutně nesměrodatný. A i tak si myslím, že to tam, jako líbí se mi to. Mně se to osobně líbí. A druhá věc, neřešíme to, ta... Jak se zeptal, ta cesta už je... Proč se řeší? Pane investore, jestli ještě jednou to uděláte. Dobře, půjdu domů. Prosím, nám musí dát prostor také, co se tady hlásí. Jsou tu občané městské části, jen musí trpět přednostní připomínky občanů jiných městských částí. Já to dělám užití, myslím tomu za každou cenu. A tady je, no, prosím všechny, porušujeme jednostní zapuští, neděláme prostor. Pane občané jiné městské části, prosím, odpověste stručně. Ne, Já jsem si vzpomněl. Ta cesta, to umístění cesty je u součástí té původní dokumentace a jelikož umístujeme komunikaci, která část ještě leží, opravujeme ji, která leží na pozemcích obce hlavního města Prahy, rozprávy řekury, tak stavební úřad chce samozřejmě souhlas k tomu, že ji můžeme opravit, už se věci, nic jiného se dneska neřeší. Děkuju, jsme to kvůli občanům městské části především. Možným právě vás vidím, ale můžete opravdu věřet, ano. V tuto chvíli už nebudu dávat slovo žádným občanům jiné městské části. Nezlobte se na mě, je to mé rozhodnutí a to bude bezvýhledně dotočeno. Ano, děkuji. Veronika, myslím, že na země. A potom, já jsem Josefa viděl, dobře, omlouvám se. S přednostním právem pan Čupka, potom Veronika, potom paní se zrovnou umělost. Pane Čupko. Obyvatel, děkuji. Pane, já se omlouvám, já jsem poznámky. Josef. My jsme tady pro naše rozhodování, asi rok a půl odkládáme, asi třikrát jsme odložili naše rozhodování ohledně dalšího územního řízení ve vztahu tady k tomu Tunečku mlýnu, vzhledem k tomu, že jsme čekali na rozhodnutí AOPK. To AOPK bylo v prvním kole negativní, investor se odvolal. My jsme samozřejmě akceptovali, že se investor odvolal a čekali jsme na výsledek. Takže dostali jsme výsledek, který byl druhý výsledek, kde opět nebylo schválené rozhodnutí AOPK, takže jsme řekli ano, investor se odvolal, takže čekáme na rozhodnutí po odvolání. Dostali jsme třetí rozhodnutí jako městská část, kde bylo vysloveno kladně, ale proti tomuto rozhodnutí byla podána stížnost. Takže si myslím, že procesní důvod ve smyslu, abychom zachovali stejná práva pro investora a pro občany městské části Řeporie, je v tom, abychom počkali na rozhodnutí, jak ta stížnost dopadne.
nemá vůbec smysl teď rozhodovat o tom dopředu. To je jako kdybychom kupovali paní, která ještě není těhotná po stýlku. To je jako teď ještě bude výsledek, který bude negativní a co pak jako budeme s tím dělat. Takže toto rozhodování v této chvíli je naprosto předčasné a je na místě to posunout rozhodnutí, až bude výsledek stížnosti, která je podána. A já mám pocit, že je dokonce podáno víc než jedna, asi pět. Děkuji, děkuji pozici. Pan investor potom... Nechte si ty poznámky, pane starosti. Já neříkám, že jste něco jiného. Jaká jsem opozice? Já jsem zastupitel. Já jsem myslel, že to novinář, že jste opozice, já jsem mluvil. To jste psal vy. Nepsal, ne. To jste psal vy, to je jedno. Já jsem to pirátní opozici. Tak děkuji. Takže děkuji panu opozičnímu zastupiteli a poprosím teda pana investora, potom teda Veronika. Já jenom chci říct, co jsem říkal, ty stížnosti můžou být, ale v tuto chvíli proti tomu stanovisku se nedá odvolat, co tady všichni říká, ten by to bylo jako stížnost a OPK to stejně zamázne. A to nejde. Můžete, vy se můžete potom odvolat proti územnímu řízení, ale proti tomu stanovisku nemůže. Ale pan kejve hlavou, jestli to chápe, já jsem se na to ještě dneska, když jsem se na tom bavit, no my jsme si to zjišťovali od právě. To nejde, to, jo, že to, my, právě, že by se čekalo. Máte odvolání a pan máte stížnost. Máš pravdu, pravdu mají pánové, samozřejmě, já se odvolám od toho sláču, ale správně od pohledu. Správně od pohledu, odvolání, odvolání bylo podáno před... Josefe, vůbec nevím správnu tu řádu. Já jsem to četl, aby mě rozdíl. To četl asi jako na učebnici medicíně. Jo, čili vy nemůžete tohleto rozhodnutí, jasně, vy můžete podat, aby orgány rozkoumaly, jestli to rozhodnutí bylo vydáno od souhladu. Jestli ho jinak neovlivnilo, třeba to všechno ano, ale to rozhodnutí je platný a není možný se proti němu v rámci správního řízení odvolat. Potom proti těm dalším krokům samozřejmě může, to je jasný, tam to tohle je možný. Ale teď proti tomu rozhodnutí orgány ochrany přírody a krajiny, to je prostě závazný. No, to jste řekl přesně. Ale nebo já mám ale mi tady. Ale co se týká... Ažte se do debaty! Ažte se do debaty! Ažte se do debaty! Ažte se do debaty! Tady jsou zastupitelé, tady veřím, jsou tady média. Chovejte se mi tady slušně. Máme tam tu betonovou zábranu. Pane investore. Jenom bych to shrnul, že vlastně v tuto chvíli to kladné stanovisko máme. Máme ho a kdyby, a samozřejmě budeme ho získávat znovu potom se stavebním povolením příště, takže pokud došlo k nějakým pochybení, tak samozřejmě nám to potom AOPK jako natře, ale ono jako nedošlo. My jsme se s nimi pak jako dohodli, že to je v souladu s tím, co oni jako hájejí. Byli jsme tady jako docela šťastný, že my jsme jim dali 13 000 metrů, že si můžou dělat úně. Děkuju vám, pane magistrovi, za stavu se svým, děkuju. Veronika Mátkova ulice. Super, ticho tam. Já mám takový asi dotaz, jestli vůbec zastupitelé jako tuší, co teda s tím souhlasným stanoviskem dneska ty komunikaci jako vůbec jako budou schvalovat. Pan investor totiž mluvil o zavedení plynofikace, kanalizace už v rámci opravy té silnice. Není to trošku předčasný? No ne, co tam je? Ne, tam se taky koupit. Ne, Davos se mi tady nevím, tam nebude. Tam se taky koupit. Pan investor vám odpovědí, ano. Jo, protože napojení objekt musí být napojen na sítě a sítě se řeší v územním řízení, takže ta poloha musí být známá už v tom územním řízení. Takže máme ty, my to vedeme pod tou silnicí, máme baráku, to přece jasný, že tam musí být přivedená kanalizace, voda, plyn a elektrika. Ještě jsme měli veřejné osvětlení, když jsme kvůli KKO zrušili, to bylo další věc. Tam to mělo osvětlení, ale dali jsme to celý pryč. Kvůli přírodě jsme to museli dát jako zase prostě věc, kterou prostě jsme museli dát jako kam. Jenom upozorňuji všechny účastníky této debaty. Disponuji takovou většinou, že jsem schopen debatu kdykoliv ukončit. Jo, to veřejnou debatu, prosím, respektujte to. Ano, pane sedláři, taky jo, zadu, jo. Prosím všechny, dělám maximum pro to, abychom se tady opravdu říkali všechno. Jo, není to jednoduchý, můžu vás na to, ale já to ještě zvládnu. Takže mně to teda přijde jakoby za mě dost předčasný tohle to řešit. A druhá teda věc, co mě úplně, že pan investor říkal, že do budoucna by byly předány cca pozemky o výměře 13 000 metrů a více městské, nebo Praze, do správy teda městské části. Jsme si jistí, že se jako městská část o tuto pozemky budeme schopni postarat? Prosím vás, já na to odpovím, jo. Prosím vás, jsme tady obviněvaný, my jsme vydělači, jo. My přebíráme hodně pozemků v poslední době, jsme ho tady udělali. Máme, chcete mi teda říct, že se nemáme o ty pozemky zajímat, že bychom do toho prokopáku ne, to jsem my jsme dostatečně, my jsme, já jsem
pohled vašich úředníků, já si dovolím říct za obecní kasu, že si celkem teda jako věřím, že jo, a že i kdybychom nebyli, je vašem největším zájmu ty pozemky získat, což tam ignoruje. No, děkuju, jako já, moment. Pane Bane, budu špatně mluvit, je to krutý k vám. Já jsem se hlásil taky o slovo. Já vás ale předám. Pane Bane, já vám neuděluju, tak ano? Nejste na řadě, promiňte. Děkuju vám. Vy určitě nejste na řadě, pane občane. Pane starosto, procesně. Vy jste říkal teda v těch textech, že tady nebudete, budete jako pasivní člověk, protože se cítíte ohrožený. A že to povede úplně kdo jiný. Vy tady zvete co nejvíc, skáčete do řeči. Vy to máte mluvit. A to moderuje někdo jiný, pan Rodnik Ruzinický. Ještě nějaký požadavky jsou tady. Ještě nějaký požadavky, sklebičkovi. To je zkrátka, mě by zajímalo, jaké vážné důvody pro obec, pro stát, nebo pro ty lidi, pro širší obec, je z toho, z této stavby. Nemyslím osobní nějaké důvody, tak si proskoumají lidi, kteří o to jsou. Ale proč teda jako chápu architekty, někteří dělají cokoliv, protože musí něco dělat, že co řekl pan Suška je pravda, normálně každý architekt by do toho nešel, protože nevím, co z toho poplyne. Jo? Já nemůžu vlastně milionářská parta, která to nikdo jiný si nekoupí, takovýhle objekt, tak má být přednost těch 10 rodin přes těma ostatníma, který budou terorizovaný tím zvýšeným provozem. Jediné, co tam je dobrý udělat, zamezit, kde končí baráky, automobilovou dopravu dál do toho údolí. A já když jsem tam byl před těmi, já nevím, v roce 2020, že tak tam stály autička i u toho potoka, což je teda šílený, proč by tam měl někdo jezdit na autě. A vy teď umožňujete, aby tam těch aut jezdilo víc, aby ty lidi, kteří tady přijdou na procházku, chodějí tam, to co znáte, tak aby byli omezený. Co vás k tomu vede? Vytlačíte na to, aby to bylo? Ten nadstandardní prostor tady projevíte, mimořádný. Chování městské části k vám konkrétně, mimořádně se v debatě. Děkuju. Děkuji. Boženko, já vás vidím, ale bohužel jsou tam ještě další lidi pořadí. Nemáte si to s tím právo, jo? Pozor, máte už jenom jeden a dávám vám jich víc. Děkuji. Vy jste byli ty lidi. Prosím vás, lidi, kdo vám můžete. Děkuji. Já to pak řeknu po vás. No, já bych chtěla vidět, proč zase to zastupitelstvo, které zastupuje obyvatele Nekorie, neslyší tohle, protože to vlastně jedna stavba ovlivní všechny lidi, kteří používají tu oblast na procházky, na volný čas. A druhá otázka, takže si myslím, že byste tohle měli teda slyšet, co lidi tady říkají. Ale my to posloucháme, ale já jsem myslím, že jednacím řádem, to zastupitelstva, který porušuju teďka, jo, tím, že nechám mluvit. To znamená, dávám i nadstandardní prostor občanů jiných českých částí. Pan Suška je z Prahy 1, pan Gabriel je úplně z Opavy. Má opakovat, můžu se nemluvit. Naopak, my jsme mimořádně velkodyský veřejnosti. Prosím, to potřebuje to věc, co nejsou pravda. Nasloucháme. To je jedna věc. Druhá věc je opravdu nutné dnes, abyste souhlasili, nebo to, co máte odsouhlasit, abyste odsouhlasili opravdu, můžou opravdu ty komunikace, co vlastně, jak teda bylo už řečeno, že je to předbíhání celé stavby, že je povolená. Oni pak vlastně použijí tenhle argument, že už ano. A budou požadovat, aby tahle stavba byla povolena. Třetí otázka je, jak teda bude široká ta komunikace, protože dnes tam projede pouze jedno auto jedním směrem po celé té délce. To je další a pak ještě jsem teda slyšela, že navrhují meliorizaci té oblasti, což je vlastně to, jak se krásně tam vylívá ten potok a vede té celé zelení, která tam je. Samozřejmě pro ně je to důležité, protože to bude základ jejich té stavby. Jako investor chce ten potok podregulovat. No, takže to jenom tohle, to bylo teda tyhle... Děkujeme, my jsme to tady... Pan, my jsme stále se potom, někde se to potom Já mám jenom technickou, ty jivě, které je
jakoby ta velká debata, tak tam dokonce ty úpravy ty nivy jsou až pod projektem. Je debata právě s agenturou, že oni si prostě určili, kde by chtěli nějakým způsobem ty úpravy, na který nemají prostředky, nebo nevím, z jakého důvodu je nedělají oni, ale prostě tady využívají ten projekt k tomu, aby za ně udělal úpravy, které jsou až pod projektem. To znamená, že to, co říkáte, že to dělají pro sebe, ne, dělají to jako určitý benefit pro tu ochranu přírody. Správně říkáte, my tady skutečně nejsme, ale je mi líto, jestli to někdo chápe jinak pro to, aby jsme tady tomu projektu nějakým způsobem pomáhali, ale my musíme, a to je rozdíl mezi tím aktivistickým přístupem, který já jsem si taky prošel, jakoby, že jsem vlastně zastupitel až poté, co jsem teda měl ten občanské sdružení a snažil jsem se nějakým způsobem teda za přírodu bojovat z té druhé strany barikády. Tak ale my máme nějaký rámce, které musíme jako vyřešit. My prostě tady reprezentujeme ten úřad a ten úřad, když se někdo, na něj někdo dá nějakou žádost, tak my musíme zvážit a musíme ji v rámci platné legislativy, platných zákonů v nějakém rozumném čase prostě vybavit. A jak jste si mohla všimnout, oddalujeme to seč můžem, to, co říkal pan zastupitel Čupka, ano, my jsme to tady mnohokrát oddálili, protože jsme říkali, nechceme dát to rozhodnutí dřív, aby to třeba neovlivnilo tu agenturu k tomu, aby si řekli, už je to řekl jich schválený, tak my to taky schválíme. Nechtěli jsme tohleto, chtěli jsme prostě, aby oni svobodně se rozhodli a nějak, bez nějakého nátlaku, naopak jsme jim jakoby pomohli v tomhle směru. Oni nakonec se rozhodli, jak se rozhodli. Říkám, k mému třeba opravdu jako překvapení, já to netajím se, ale je potřeba říct, to, co říkal pan Gebauer, za předpokladu, že by se stalo, že to jejich rozhodnutí někdo zreviduje a řeknou, že tam došlo k nějakému pochybení, no tak se zneplatní to povolení a ten projekt je zpátky. Tam není, že bychom něco prováhali, ale my už dneska nemáme právní jakoby důvod k tomu čekat, jak to tady vysvětloval zastupitel Hana právní, nemáme jakoby důvod čekat na zase napadnutí, které prostě, to už je opravdu Matrix, že to. Děkuju. Takže jestli můžu říct ano, my když to tady dneska odsouhlasíme, nic se v tomhle směru neprováhá, v případě, že agentura by vyhověla ty stížnosti, a já jsem rád za to, že tu stížnost tam dělal, to krem pánu, že bych mu za to chtěl nějak zpívat. Uvidíme, co to přinese, ale tohle naše rozhodnutí, které dneska máme schválit, točíme se drobně v kruhu. To prostě by mělo k němu konečně dojít, protože my jsme už opravdu jakoby ten čas natáhli na úplně nejzazší mezd, bych řekl. Padají tady otázky, které už jsou zase otázky ke stavebnímu povolení a my si uvědomíme, že jsme prostě pokrok před... Investor pak zastupitel Čupka. Já jsem jenom chtěl říct, že vlastně ty odpovědi se mi řekla místostarosta, ale abych ještě právě dodal, to není tak, že ta smlouva se teďka podepíše a za týden se tam bude dělat silnice. V té smlouvě je jasně napsaný, že se to bude dělat po stavebním povolení. A 3 roky po stavebním povolení to musí být vybudovaný a předá se to do moje obce. To není tak, že se podepíše smlouva a máme bianko šek, že tam pošleme bagry a rozjede se. Je dobře, že to tady zasnímá tohle prvku. Pane rektore. Já krátce zopakuji jednu myšlenku, která je důležitá. My jsme rok a půl dávali šanci investorovi, aby získal nějaké vyjádření. A já říkám, dejme prostor stejný i občanům městské části, nebo alespoň počkejme na to vyjádření ty stížnosti, které samozřejmě není to odvolání, protože odvolání je zákonem proces právního řádu, proto je možné, že i proto to bylo vydáno 14. a 15. prosince, protože tak pak do 15 dní z právního řádu se to nestihlo odvolat, takže teď byla podána stížnost,
A myslím si, že je naprosto seriózní, abychom stejnou šanci, jak jsme dali investorovi, dali občanům městské části a počkali do výsledku stížnosti. Děkuji. Tak to byla čistá demagogie, mám pocit, že paní Sosa stanovil finský. Vůbec nic nás k tomu nenutí, abychom to nemuseli odložit. Abychom to mohli odložit. Vůbec nic nás nenutí. Já to děkuji, pane zastupiteli. Teď prostě má na ně prostě Božek a potom paní Hovorková, já si nemůžu pomoct. Já jsem jenom chtěla říct možná, že nemám dostatečně administrativní myšlení, nebo nevím, ale vlastně reaguju na pana místostarostu, který vlastně říkal, no, kdyby jako to AOPK to stanovisko nevydal, to by bylo jako vlastně fajn, ale vy jste přece tady jako zastupitelé. Jakoby taková, nechci říct, morální, nebo vy máte právě, vy můžete jako zastupitele bez žádných zákonů a povolení rozhodnout. Podle toho, jak to, co říkal pan Suška, podle toho, prostě jaký je váš názor, je každého jednoho z vás. Jestli ta stav, rozumíte, vy nejste svázaní těmi zákony. Vy můžete prostě rozhodnout jako hlas lidu. To je všechno. Tichá, prosím, jo. Ale nevím, jestli tomu dostatečně dobře rozhodnout. Já jsem pohný čas, Já jenom drobno. My samozřejmě můžeme tady podlehnout nějakému jako velikářství, že můžeme všechno. My asi bychom mohli jako zastupitelstvo tady vyhlásit, že někomu řekolí odebereme dům. Ale bavme se o domu, kde prostě já nevím, dneska večeřeli, rodina šla spát a my se tady usneseme, že mu ten dům sebereme a zítra ráno tam budeme hezká školka. Je to možné to tady udělat? Nějakých zákonů a my nemůžeme prostě zasahovat do věcí, které prostě nám nepřísluší. A my se tady teď ano bavíme o tom, jestli teda investor může opravit komunikaci, která tam je. No, jako, že řekneme, že nemůže. Ale tam zavede, pane Gebauer, že dneska sítě zároveň, ne? Nebo co? Jenom to opravíte a budete přijít. Tak, ale prosím, okle. To je finta. Pane Gebauer, já to ukončím a potom budete moci právě tady pane Gebauer. Když předáte slovo někomu jinému, vy stále skáčete do řeči. Pane Gebauer, učil pořádek. Prosím, okle. Tu debatu můžeme, já tu debatu teď si ukončit, já vás se pořádám. Prosím, hlaste se o slovo. Jsou to občané jiných městských částí, jo, když jsem tady hlásí, ale mám teď občané řekory. Vy už jste řekl dost dneska nad rámec. Jirka Blažek. Já bych řekl, že ten první oprava silnice přesně zapadá do toho, čím jsme byli lakováni do dneška. Prostě to oprava není, to je využití. Jste byl lakován něčím? Tím, že se zmenšuje se objem té stavby, zmenšují se byty, zmenšuje se počet obyvatel. To ve skutečnosti asi tak není a zrovna tak dneska přišli investoři s tím, že budou opravovat silnici, ale oni budou využívat, oni nebudou opravovat, oni budou využívat pro sebe. Ta silnice byla opravena. Tak abyste používali ty termíny, které jsou. To budu rozhodovat. Neustále se tady mluví o tom, že to budu rozhodovat. Že to je bohulibá oprava silnice, ne? Využije se profil silnice pro budovat se nárostu, říkali jste, jak jsou. I u parkovacích míst například, jo, 24 od 21 venku, jestli budu. Paní Horková, máte slovo. Já mám dvě otázky. Já se chci zeptat na to, protože to už tady padly asi čtyři otázky na to, jak bude široká ta vozovka a nikdy nikdo neodpověděl. 3,5 metru s výhybnami. Takže já si myslím, že těch 3,5 metrů je nesmysl povolovat tu silnici a to z jednoho prostého důvodu. My máme 2 metry široký auto. Řekněte mi, jak se tam vyhnou ty dvě auta. Jsou ty výhybny. No a jak zajistíte, ne, řekni, a druhá otázka je ta, jak zajistíte, aby v podstatě ty auta, když nebudou chtít couvat do nějaký výhybny, jak zajistíte to, aby vlastně nezasahovali do toho chráněného území, který je po té levé straně. Přesně tam. To je prostě absolutní nesmysl povolovat tuhletu
Vozovku. To za prvý auta nesmí jezdit po zelení, pokud já vím, už to je v nájmu, že to dělá policajti, a za druhý tady je takový sklon cesty, že se tam v tom místě udělá zpevněná krajice, která nepůjde přejet, tady to nějak stejně udělat nebude. A zase se, pardon, zase máte na to ten svůj subjektivní pohled, že to nepůjde, ale tohle to přece zhodnotil odbor, ale se zhodnotil, že to je v pořádku. Ta šíře té vozovky nesplňuje, je stejné, jak to je teď. Nesplňuje normu pro to, aby tam projeli dvě auta. A další otázka je ta, ten potok má nějaký ochranný pásmo. Jaký? No má ochranný pásmo, každý potok má ochranný pásmo. Řekněte mi, jak zajistíte, tam říkáte, že bude nějaká cesta a ta povede v tom ochranném pásmu toho potoka? To bude mlatová cesta, pěší. Kdo ji bude udržovat, prosím vás? Městská část ji dostane do zprávy. Kilometr v Čepkovo mlatový cesty podle 500 metrů. To je právě ten díl té smlouvy, že pak vlastně ty pozemky budou někdo předaný do zprávy městské části. Až se to vybude, tak se to předá. Opět jsme u toho, já kápu, že máte nějaký subjektivní pohled, že něco jako nebude fungovat, ale my jsme to opravdu nechali posoudit všechny ty úřady a zrovna tohle to posoudil odbor dopravy, máme zpracovanou dopravní studii. Jako váš názor, jestli se hezky, ale ten odborník to asi vůbec neví. Já si myslím, že tady zastupitelstvo má ten důvod to z tohohle toho důvodu zamítnout. Děkujeme za názor. Ale oni nemají stejný názor. Zkuste to a je to. Můžete formulovat ten důvod, ještě to nehodovat. Běžně, ale dneska nepředpokládám, že si tam budou kupovat byty lidi, který budou jezdit ve favoritu. Protože pokud si budou kupovat byt, který má 250 metrů, tak budou mít široký auta. A ty dvě široké auta se tam nevejdou na tu vozovku. Nevejdou. Děkujeme za názor, projevený názor, informace. Žanda potom pár tamhle zeleném. A už bych to pomalinku, to budu snažit někam hrnout, taky musí jít pozor na mě, jo? Pozor. Děkuju, předám opět. Tady bych dělal to slovo já, pane Kevale. Ano. Právě jste domluvil na té diskuze. Ne, nedomluvil. Dal jsem slovo otci, který se tady tomu věnuje. Je tady co jste udělal? Každý 14 dní. Pane Kevale, vy máte v tady druhou vládkové ulice černou stavbu. Ano. Myslíte nájezd na Kočáre, který tam černou stavbu. A pan místo starosta myslím, že nejste v pozici, abyste tady ještě někomu udělal nějaká slovo. Naopak. Ano, ano, to je ta věc. Co vás vede k tomu vydírat ty občany, to není jenom Žanda, ale ostatní, že tam jsou nějakých povolených, nepovolených nějakých půlníček a tak podobně, nebo stromeček. Rozumíte, co vás vede k tomu tlačit tenhle záměr, když to poškozujete, nebo jak co vás vede k tomu? Tady tenhle, já jsem si to prostudoval, jo. Já dostal od pana starosty jeho dopisy celému zastupitelství jako kopii. Včera mi, já jsem byl celý den pryč, tak jsem ho nemohl odpovědět, nabídnul tykání teda a jako, že napsal poprvé mě rovnou, jo. Ale tam jsem si změřil, o čem stále mluví v těch dopisech, jak Žanda porušil nějakou uliční hranu. To je kec. Tam byly schody, akorát, že byly takhle, nyní jsou takhle, byla tam žumpa, byl tam záhonek, to tam stále drží tu linii, ty ulice. Jo, ano, ale stejně šíří. A mají Čáčko, který nemůže teda... Nebudeme mluvit, že tak nějaká... Pojďte se bavit o tom nejmůže, pojďte k věci. Takže kvůli tomu, že tenhle člověk, potažmo další občané z té ulice, jako porušili nějakou, já nevím, drobnost, místo aby jim to schválili, nebo řekli, hele, Žando, zbouráme ti ty schody, uděláme to jinak. My jsme jako vy, tak zkrátka... My chráníme vašeho syna celou dobu. Jo. A jaký... My chráníme vašeho syna celou dobu. Vy máte zastávat vlastní... My udáváme nikoho. A ne italského... Ne developera, ale Anděla teda, Angelo, že jako. Ale vy tady teďka adorujete černý... Řekněte tady, proč? Jaký důvod, jaký prospěch z toho má obec? Nemyslím vy, nebo zastupitel některý. Prosím, co jste
co říkal? To bych rád věděl, jo, ale si zjistí někdo jiné, ale jako jaký prospěch z toho má obec, že takovým způsobem... Jdete proti... Permanent, já ty dopisy dostávám, ty maily, permanent. Já to budu se ukončit. Hlasujte. Já tu debatu ukončím, protože tohleto já nepustím, tohleto, co říkáte. Pane Gabaure. Tohle to je z hlediska stavebního zákona něco nepředstavitelného. Já vám můžu říct, že jsem v sobě musel najít mimořádnou sílu. Tady si to můžeme říct. Tento úřad, to růžový, co vidíte, je majetek městské části. Vy tam máte betonovou rampu a falešný záhon. Je to vyklutý. Je to vyklutý, to jo. Můžete se tam všichni podívat. Podívejte do té ulice, jo. Prohlídněte. My tady posloucháme. Tady budou svištět ty auta těch parkáčů, jo. Tenhle ulice. Já nechám vyvádět od tady. Prosím, klid! Měřili jsme to 4,5 metru tam, v tomto místě je. Vy máte blbej metr, no. Vy jste lhal. Do vašeho letáku. Proč vás to nutí lhát? Kdo vás nutí lhát? Pan Angelo, nebo tady ti projektanti? Ježišmarja, oni se jenom živě, já nevím to úplně seriózně. Vy tady adorujete černý stavy, kdybychom šli tímhle postupem, tak ten barák tam možná stojí a bude říkat to, co vy, tak to ono. My to chceme povolit a stojíme tady. Tak přátelé! Když jste teda rozsvítíme teda majetek městské části v Látkové ulici, abychom se podívali, komu stojí na pozemku betonová rampa a chodník, nevím co dělat, který jsme ní neudali, nás to nezajímá. Občané cizí městské korupce, jo. Tak, děkuju. Super, tak tam nemusíte jít, uvidíte to tady, děkujem. Já tak děkuju, pane Gabaure, prosím vás, já jsem vás strašně vážil jako umělce. A vás tak nesmíte vyvádět. Vy to vždycky píšete, jak si mě vážíte a jaký blbostí kecám, jo? Tam to píšete. Ale já... Už taková mě nekonečná. Ale já jsem docela uznávaný synek, který zná... Právě proto, tady mluvíte ještě, pane Kovaru. Zná neumělec, ale... Že jde prosto. Já měl, že třeba chytí ve škole, já jsem vás hodně vzával. Jenom... Celebrita, prosím. Já jsem s ním strávil nějaký čas zadarmo. Jo, vám radím, snažím se, protože vidím tady, že si s tím obyvatelé nevědí rady, že ustupovat v nějakých detailech ze začátku. Je to bejkárna. Takže na závěr ještě vám tady slovo místo starostovi. Pak třeba to ukončím, jestli teda takhle, já si musím tady zkoušet, mám tady média, budeme dneska odvolávat starostu, rozumíte, je to dneska ještě moc. Pan Rozdický. Proč vlastně zastupitelstvo, nebo jaký důvod zastupitelstvo k tomu rozhodnout třeba a nechci předjímat chladně. My tady, co se týče souhlasu se stavbama, máme každý týden určitě jednu, dvě, tři, některé jsou to rodinné domy, jsou to i ale velké projekty. A my se k tomu vyjádřit musíme. Můžeme na to vyjádřit rezignovat, můžeme to nechat zcela na státní správě, mohl by to řešit stavební úřad. My se tady snažíme nějakým způsobem moderovat tu výstavbu v Řeboli. Je tady na to stavební výbor. To je a teďkon, aby to konání toho schvalování bylo čitelné, takže jsme měli každému měřit stejným metrem. To znamená, v okamžiku, kdy se tady zahuštuje výstavba, často si tady lidi na parcelách, které jaksi v obci jsou, staví druhý dům, protože prostě ty důvody jsou různé. A my se snažíme respektovat to soukromé vlastnictví, protože to je pro nás nějakým způsobem závazné. Takhle to teda jakoby vnímám a myslím, že zastupitelstvo to převažuje. Takže my nemůžeme tady prostě se z nějakého důvodu mstít nebo blokovat až skoro jako dětinsky něco, na co má ten vlastník toho pozemku jakoby zákonný nárok. To je asi to nejdůležitější, co si tady můžeme říct. Ten mlýn tam stojí, a teď neřeknu přesně z jaké doby. Je to území, je to brownfield, je to zastavitelné území a to je asi potřeba zmínit. A není to... Mě velmi bolí, když mě lidi, které mám rád, jakoby
vytýkají, že třeba budu hlasovat pro. No ano, pro, ale já s tím, co jsou pro vlastníci, ten celý ten příběh, prostě ten člověk si to koupil a má právo si tam něco postavit. My jsme mu dali jedinou podmínku, nebo ne jedinou, abych ne, ale dali jsme mu jednu ze zásadních podmínek, že chceme, aby se to přidrželo těch původních proporcí té stavby. A jemu pravděpodobně by prošly i daleko, daleko větší zastavěnost, protože to území to umožňuje. A to, co toho mají povolení magistrátu. A to je celý ten příběh. Máte pocit, že my vás nedostatečně zastupujeme, ale já teda mám dojem, že jsme dělali všechno pro to, aby jsme to nějakým způsobem redukovali na míru, která je přijatelná. Děkuju panu zastupujícímu, že to zaznělo. Děkuju. V tuto chvíli jako demokrat. Já bych slovo panu zastupiteli Čupkovi, potom se zeptám. Prozvídnu se, kdo se ještě nemluvil dneska, to jste v jistou černým svetru. Dám prostor komukoliv, kdo ještě nemluvil, aby něco řekl tomu, vidím těma, řekl mě toho. A potom třeba to ukončí. Mějme o tom hodinu a půl, jo? A děkuji ještě tomu panu místostarostovi za slova, které tady teďka zazněli. Josef. Pan místostarosta zmínil, že máme tady výbor pro výstavbu. Myslím si, že tento bod jako neprošel tímto výborem, protože člen výboru psal, že o tom vůbec neví. Děkuji, Jakub. Výboru pro výstavbu a rozvoj, ten to opakovaně samozřejmě prošel výborem pro výstavbu. Byl to náš výbor, který dal celou řadu podnětů ke změně toho projektu, jo, které investor akcentoval. Byl to náš výbor. Josef, dneska výbor řešil ten projekt jako celé, řešili jsme šířku komunikace, veřejnost, podlanistů, kde jsme vedli. Náš výbor pro výstavu je postaven extrémně otevřeně. Tam je členem třeba pan Gevale, tam jsou další členové, kteří mají různé názory. Tam se ta pluralita názorů platí a tam ty názory padají. Ve výboru jsme celou věc projednávali, taky jsme ji odkládali díky negativním stanoviskům udávno ochrany a krajiny. Čili toto všechno prošlo, my jsme řešili i cestu, my jsme řešili to využité argumenty, které tady slyším, padaly na zasedání opakovaně. Děkuju, pane předsedo. Děkuju, pane předsedo. Než pane Šupčukov, ještě pokračovat za vás. Děkuju, pane předsedo. A poukážu nám teda ostudnou neúčast pana Gebauera na pořádání výboru. Jestli souhlasné stanovisko se stavbou komunikace. Ten konkrétní bod, který projednáváme teď, tak ten stavovní vzal pozitivní stanovisko nebo negativní stanovisko nebo to odložit. Děkuji, pane předsedo, poslední výbor, děkuji opozici, že jste prostě to taky využila. Pán v černém svetu se vedení dvojí, co mají manželky. Já se jenom s tom malinko tady začínám ztrácet, jestli to chápu správně. Tak dnešní zasedání je jen a pouze o opravě komunikace za posledním barákem Bátkové ulice. Je to tak? Ne. A předání pozemku. Je o úpravě, nejenom opravě, ale je o úpravě komunikace a je vlastně o právu vložit do ní ty sítě pro ten soukromý projekt, který je teda na to SV. Což zase my nemůžeme bránit někomu, aby si do soukromé, do obecní cesty vložili se sítě pro jeho projekt. To bychom opravdu mohli poprosit tady všechny zastupitele. Já v té ulici bydlím, nepatřím mezi aktivisty, jsem prostě občan. A jediný, co chci poprosit všechny zastupitele, aby brali v potaz, že celou dobu se bavíme, nebo že se bavíte o komunikaci od posledního domu Jelenu, ale nás se přímo dotýká spíš ta první část mezi prvním a posledním domem. Já bych chtěl jen zastupitele poprosit, aby v rámci hlasování na tohle pamatovali, že tam teda byly lidi a že to rozšiřování komunikace v těchto místech není prakticky možné. Děkuji a moc si celý říct, že si moc vážím obyvatel Vládkový den, nepodlehají prostě hysterii, aktivismu na naší oceně. Děkuji za to. No, tak já bych to viděl tak. Je to ještě, Davide, hned dám ještě slovo.
Když někdo z veřejnosti, kdo nemluvil, a chtěl by něco k tomu říct, poprosím paní Bajatovou, potom pana Sedlá. Já bych jenom chtěla říct, že správně, teda, že se přiblíží k soukromému vlastnictví. Ale taky by bylo dost důležitý, aby potenciální vlastně investor si uvědomil, zda vůbec tom území může co stavět. A ověřil se dopředu. Jo. Že když tam byl mlýn, samozřejmě, tak by měl se držet nějakých těch rozměrů a těch kapacity. Když tam žila jedna rodina, měli k tomu nějaký, já nevím, příslušenství samozřejmě k tomu mlýnu, tak by se tím měl řídit trošku, jo. A ne o tom, až vlastně uvádí, že tam bude stavit, ale 48 bytů, pak to snižovat a vlastně až tu kapacitu, dokdy teda to bude schopno, dostupit to povolit, tak to řeknu, jo. A pak ještě by mě zajímalo, jak je zajištěn vlastně ten přístup těch lidí. V případě, že tam byla ta rekonstrukce vozovky, kterou jsme mám pocit neprobírali na výboru, ale jak tam tady sebou dostávali, když tam byla kanalizace, plyn, voda, toto všechno. Děkuji, pojďme to. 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 Já to, na co vy se ptáte, to je samozřejmě otázka na stavební odbor. Tam je právo prostě vlastníci těch nemovitostí se ke své nemovitosti dostali. S tím se bude muset investor vypořádat. Tam bude jistě mnoho podmínek toho stavebního povolení. Tohle všechno proběhne a to jakoby vlastně nepřísluší tomu, aby jsme to tady teď posuzovali, protože to je ze zákona dané. To prostě není možné, aby jim zavřeli vjezdy dobra. Důležité je taky říct, že my jednáme o tom, že budeme po investorovi chtít ještě nějakým způsobem úpravu té Mlátkové ulice po skončení výstavby, pokud ulici poškodějí v jejím rozsahu. Budou jí muset umít to minimálně stavu, kterým je dnes pravděpodobně na tom, a to nechci tady jako jim nějaký těštínský jablíčka, ale ta cesta bude pravděpodobně lepší, než je dneska po skončení toho projektu. Ano, bude po ní jezdit více aut, to je naprosto neodiskutovatelný problém. To si zaslouží. A k tomu, co říkáte, ohledně těch výstavby, je potřeba si taky uvědomit, že my pokud investor si koupí pole, což není zastavitelný, zastavění území, není to brownfield, ale je tady mnoho těch situací, kdy soukromý vlastník prodal pole a není v síle tady zastupitelstva ten projekt na tom poli zastavit. To je potřeba si říct a to vy přeci znáte. Víte, že když vlastníte pole, které je v územním plánu určené k zastavění, tak ho prostě můžete jako stavební parcely nebo na stavební parcely prodat. A tohle je úplně ten stejný případ. Pokud tady dokážeme jakoby investora, nebo nedokážeme investora zastavit, aby stavěl na tom brownfieldu, na tom zastavitelném území, tak já bych byl možná rád ve světě, kde by ta městská část nebo ta obec mohla na tom svém území jako moderovat to, jak ta výstavba bude pokračovat. Což teda Praha, což je obec, moderuje územním plánem a Praha říká, tady se stavět může. To prostě, Kriste pane, na některých těch tezích se jakoby dohodneme, že to soukromí vlastníci, že prostě nesmí stavět. Prosím, okolit a zadu. Mnohokrát jsem říkal, já bych byl vděčen tomu, kdyby Praha řekla, my to vykoupíme a přidáme to k tomu přírodnímu parku. Jenomže nikdy tady tato nabídka neproběhla vůči investorovi, Praha to prostě nevykoupí, Praha takovýhle má po celé Praze, takovýhle lokalit mnoho. A k tomu ten Prokopa, když se na něj podíváte i z druhé strany, tak tam jsou prostě zastavěný ty brownfieldy. Tam byly ty staré fabriky, které jsou dneska vlastně taky zastavěný. Nedá se říct, že by ty občané Prahy 5 se o ten Prokopák nebrali. Ze strany 13 se nějakým způsobem taky rozšiřuje ta zastavba. Tam lidi prodali ty pole, které jsou blíž k tomu Prokopáku. To jsem vás neslyšel, když tam Modráška prodával ty v tom ochranný pás pod ty vily, to jste mlčeli všichni. Ne, já...
ta situace je obtížná a jak jsem řekl, a se vlastně už nedává smysl. My se musíme chovat nějakým způsobem předvídatelně vůči tomu investorovi. My v případě, že bychom mu vlastně nakonec třeba i nedali ten souhlas, tak on si ho nějakým způsobem může i soudně vymoct. No, já ano, je to trošku na dlouho, ale je to na díl a to je ten, zase to je ten náš argument, proč jsme toho investora taky donehnali k tomu, aby to snížil, tak jak jsme se tady domluvili, že je v našem zájmu. A to byly ty argumenty, že prostě my ho můžeme jakoby zdržet, a on říká, ne, já to chci postavit v nějakým termínu, tak prostě dobře, tak vám vyhovím. To, takhle ten svět jako funguje, ale nemůžeme mu říct ne. Já děkuju. Já děkuju za odpověď. A ještě už tam jenom dvě položky na seznamu. První je pán v zeleném svetru, který se ještě nenechal mluvit, to jste vy. A poslední slovo, abyste viděli, jaký jsme dostaneme čistý fanatismus. A myslím si, že opravdu jsem vyčerpal celou tu škálu. Poprosím pána v zeleném svetru. Promiňte, já o tom vím, děkuju. Prostě jsem se už tak rozhodl, tak už to bude. Kdokoliv ještě nemluvil, může ještě tady promluvit dneska, jo? Kdokoliv mluvil, pan na to ze skautu, potom pan Sedlář, ale jestli tu ještě někdo, kdo ještě nebyl dneska slyšet, tak ještě dostane slovo na tomto fóru. Pak to ukončíme problém. Promiňte, děkuju za trpělivost. Já bych tady vlastně ani neměl mluvit, protože nejsem odsud. Já jsem Petr Válek a jsem Petr Učení Šantarého svého pohlára s koutem, jsem díval před 20 roky. 23 roku chodím do Krakovského a Rádežského údolí a vlastně díky tomu jsem se vlastně přihlásil do skauta, mimo jiný, protože to je pro mě území, který je posvěcený přítomnosti Jaroslava Foglara, interně k tomu místu říkám údolí Jaroslava Foglara. A je to jakoby, pro mě posvátný místo, protože tady ťapali generace okolo Bouří řeky, je tady pořádá tábořiš a zástupce vedoucího z našeho oddílu tady udělal stezku 13-kilometrovou naučnou a je taky vybudoval vlastně památník Jaroslava Foglara blízko Klukovického popaliště. Já nemám právo jakoby zasahovat nebo mluvit, vyjadřovat se k nějakému řízení, co tady jakoby zdejší, jenom jsem chtěl říct jakoby pohled toho člověka, který tady nežije a chodí semka a má to místo rád. A to už mě řečeno trošku trpím, nebo myslím, že možná nejí ze všech tady, protože právě s ohledem na to, že to místo jakoby je pro mě nejcennější z celé Prahy, jako nikde, jako široko daleko, nic takového není, a je to z geologického hlediska jedna z nejcennějších lokalit na světě. A já prostě vidím za těch 23 roků, jakým způsobem dostává na frak. Ze strany hlavně vandalů, ale vidím i pokračující jako zástavbu. A já bych chtěl, jakoby, řekněme, apelovat nebo poprosit všechny, kteří mají na nějakou rozhodovací pravomoc, aby brali v potaz taky to, že pokud to jenom trošku jde, protože vím, a řešilo se tady jako pan místo starosta to říkal opakovaně, že prostě možnosti jako zprávy obce jsou velice omezené, ale myslím to spíš obecně. My můžeme mít pravdu zastavenou jedním barákem za druhým, ale jsou prostě určité věci, které jsou nevratné, jsou věci, které si musíme vážit. Velice, jsou to věci, které jsme zdědili, jsou to přírodní památky, jsou to umělecká díla, architektura. A pak, když prostě uděláme jenom jedno velké sídliště, tak to bude místo, ve kterém nebude tížit nikdo z nás. Já bych opravdu strašně, jako my se snažíme vůbec dlouhodobě při vyjednávání, opravdu se snažíme získávat právě taktický a strategický prostě přesně toho, čím vy mluvíte. Obviňování z toho, že tam pouštíme developera, to kravina na kvadrát, ale naopak, se snažíme to získat jakýkoliv strategickou výhodu právě tím při tom vyjednávání, to vidět všech našich takových kroků. Děkuju moc za to, co jste řekl, máte naprosto pravdu, je to mezinárodní uznávání samozřejmě třetího času toho, myslím, je to, byl to vyhlášený geologický kongresem v Moskvě 1984 jako světově významná lokalita. Děkuju, že to tady zaznělo. Pan Sedlář, potom tamhle pánoš neslo. Děkuju.
Děkuji za slovo mému oblíbenci panu Novotnému. Já to tady sleduju samozřejmě a asi všichni vnímáme, že tady ani jediný řeporyjský občan nevstal a neřekl nahlas bezvadný, pojďme to tam postavit, povolíme to, všichni to vítáme. Takže jenom tady chci na závěr takhle té diskuze, nebo téměř na závěr shrnout, že řeporyjští občané si tam tu stavbu nepřejí. Jí tam normálně chodit do přírody s kočárkem a projet se na kole. Takže nechceme tam stavbu a chci, abyste to vy jako zastupitelé stanovisko občanů řeporyjí vnímali. Tady jsem neslyšel nikoho, kdo by říkal, to je bezvadný, uděláme to. Jo? Takže tímto vás vyzývám, abyste se postavili proti tomu návrhu a neschválili tu rekonstrukci, ty cesty. A ať se řepory klidně soudí s investorem, tak se to o 2 roky protáhne jedině dobře. A třeba vyhrajeme. Takže já vás vyzývám, ať se to prostě neschválí teďko. Děkuji. Děkujeme za názor, že ten projekt nemá podporu městské části. Tak já jsem se ještě nevyjádřila, děkuji za slovo. Pan Hnědaj Fričku neslyšel občana, který by to tam chtěl, tak já se hlásím, že teda já tam chci městskou stavbu na místě Špinavé růny. A jsem občan Fričku. Tak jste je znám. Já bych si chtěl nás vzít, akorát nejsme to vyslyšet. Nechodíme se sem. My jsme dokonce vyzvali občany, aby se dokumentovali. Pořád, nebudu vám ani říkat, paní Vršta, pán, tam není dezek pán, paní Vršta, pán, děkuji. Pán, děkuji. Konflikt odtud. Tu si nejistí už mě první, je přírodní park, je o to, aby se nezastavoval zvláště ta extravila. Pokud ještě nevyznají potok a z druhé strany národní přírodní památka, tak to platí trojnásobně. Třetí věc o zmořádných přírodních hodnotách, tak to bylo údolí. Tady bylo dost řečeno, nebudu to opakovat. A samozřejmě by městská část měla jednomyslně hlasovat proti záměru. Ono bylo stanovisko k územnímu řízení, který je pro stavební úřad pokud v Prahy 13. To je tam u nás jako, totiž není nejmenší důvod, proč by nemohla jednomyslně hlasovat proti tomuto záměru, protože ono to samozřejmě jako nepatří. Těch argumentů bylo řečeno, bych tady dostali, jen to nebudu opakovat. Děkuji. Děkuji. Že to námět, okay. Poprosím ještě teda paní, tam jde paní, kdo je sebe. Paní Družové Svetříčkovou, promiňte, že říká po ale... Ano, jste ještě nemluvila. Já jsem se ještě... Diano, promiň, já tím mám hodno, pardon. Diano, promiň, máš paní Družové. Paní ředitel Koš, dobrý den, jistě, ano. Já jsem se k tomu ještě dneska nevyjádřila, abych se teďka teda ráda vyjádřila, protože já samozřejmě asi nesouhlasím úplně s tím, co si tam mělo stát. Ale já bych se tady chtěla zeptat jakoby lidí, jestli se vám to líbí, co tam teďko je. No přesně. Já tam totiž dost často chodím z naučátky na procházku a chodím tam i s dětmi z mateřské školy. A nedávno jsme tam šli 2 učitelky, 20 dětí a můžu vám říct, že jsem se kolem toho mlýna a došli jsme až dozadu do Vápenky a pak mušlovkou nahoru na ohradu a dělali jsme to kolečko. Nikoho jsme nepotkali a můžu vám říct, že jsem tam byla teda s těma dětma naposledy, protože jsem se tam dál. Já bych se chtěla zeptat jenom, co byste si teda představovali, že by tam mělo být. Neříkám, že s tím souhlasím. Asi ne s takovouhle velkou stavbou. Ale silně pochybuji o tom, že italský investor tam asi postaví park pro řepory. Paní ředitelko, děkuji. Děkuji, že to znělo. Já jsem od aktivistů, se přiznám, ještě neslyšel nic jiného než absurdní kravinu. Nebo ať tam zůstane ta rovina, nebo my tam prostě nechceme. Tohle tento argument, co teďka zazněl, je pro mě naprosto zásadní, je pro mě zase nic jednodušší věcí. Já se dokonce domnívám, že já už nesam to, jenom co omlouvám, že to skáču, stříbrnej Peugeot Partner mi stojí ve vězdu, jenom si vymluvnu. Prosím vás, přijďte auto. Použal opravdu přání. Počkej, hledám majitele osobního vozidla. Pane Čupá, se pomohá. No, on tady asi není. Není tady, jo. Co mám dělat? Tak se omlouvám. Ufony, co mám ufony, když tak. Co tady ne? Tak, tady, městskou policii. Tak, děkuji ještě paní ředitelce, já jsem osobně, pokud to neprojde, tak půjče svou zdránku. Já jsem přesvědčen o tom, že přijde jiný investor, jiní politici,
A že to, co tam teďka se tam chystá, ještě to nejlepší, co to takový může dostat. Řekl jsem můj názor. Já bych se chtěl dožít toho, jak to teď neprojde. Já jsem mohl jednou říkat, já jsem vám to říkal. To tam, že bych jenom můžu. Můj názor. Poprosím vám. Máte slovo. Ano. Já můžu? Ano. Já jenom krátce, já jsem se chtěla zeptat na jednu věc. Já tady pořád slyším, jako, že všichni obvinujete zastupitele, že... Žádný. Jo, říkáte, že schvalují záměr, ale když oni neschvalují přece záměr té přestavby, oni prostě se k tomu nemůžou postavit, jakoby. Že to vydá to stavební, ne to stavební povolení, jsem pochopila, že vydává Praha 13. No, co? Tady prostě přece nemůže říct, že Korie nemůžou přece říct, my to tu nechceme, já to nevím, ale Praha 13 přece rozhoduje. Občanská povinnost... Pane Gebauere, prosím vás, opravdu už to přehádíte. Kdo mi na to odpoví rudovaně? Chápu to tak dobře, že stavební úřad Praha 13 o něčem rozhodne a přece tady řekově nemůžu říct. Prostě my s tím nesouhlasíme. Chápu, že aktivisté z nás dělají jakési arbitry, vytváří iluzi, odmítání zdejší veřejnosti, vytváří iluzi, dáme tak, na tí naší moci. Není to pravda, to tam velmi nefér. A je mi velmi to mých kolegů, kteří to prostě snáší. Děkuji, že jste to řekla. Poprosím, pana Abrahama, aby tady ještě to mluvil. Už pustíme lidi, lidi, co nám mluvili, a potom budeme na to. Paní, vidím vás. Já bych měl jeden dotaz. Vy tady mluvíte pořád o soukromém vlastnictví. Ta cesta je ve vlastnictví obce. Tak snad obec klidně může říct, my tam nechceme tu úpravu tam dělat, nám ta cesta vyhovuje tak, jak to je. Děkujeme za připomenutí, pane Abrahame. Promiňte, já musím poslouchat, jo? Paní, já jsem taky občan Řepory a myslím si, že tenhle bod je tady na programu, takže máme nějaké rozhodovací, nebo vy máte nějaké rozhodovací slovo. Jo, takže asi to není tak, že to rozhoduje Praha 13, můžeme i my. Tak prosím, jednejte podle toho. Je to opravdu jako teď na vás. Jak to my jsme si nás zvolili a my jsme hájili... Naše zájmy. Vy zrazujete občany. Prostě tak. Vy jste služebníci těch občanů, platí vás. Já vás prosím, a sloužíte vám proč, že to bude řešit. Takže dneska, když vy dneska nepovolíte tu cestu, tak vyjdete vstříc občanů. A bude to super. Ale deseti občanů. A zase, ne deseti občanů, a tisíce lidí, kteří podepsali petici. O té petici prosím, nemluvte, nebo já jsem se opravdu předmluvil jsem sám sebe, abych to tady vůbec rozvěděl téma. Protože ty fiasko dvou petic tady, fiasko dvou petic. Když mě vrchol elektronickou petici, já jsem si tam udělal taky petici na tom portálu. My jsme si všimli. Viděli jsme. Ano, viděli jsme. Jsme rádi, že se konečně podnikli, to podepisujete. Opravdu, opravdu, mazání. To jsem ráda. Mávání vůbec elektronickou petici je to nejubožnější. Toto vás to pytal, co se rozhoduje, opravdu, opravdu nezávislé. A nenechá se ovlivnit ničím. A ničím. Hlavně občany, že? No. Naopak, bydlej kvůli vám a kvůli Řeporí. Super, super. Tak to teďka právě přepedete. Děkujeme. To si nenechám podsouvat, to ani náhodou by vás, jo? Máme takovou Vlasovce, když ne všechno. Jo? My tu nejsme kvůli aktivistů. My tu nejsme kvůli, my se nemůžeme nechat teď ovlivnit. My musíme udělat to, co je nejlepší, co si myslíme každý jeden, že je správné pro Řeporí a jejich lidi. A to tady každý jeden sám udělal. To prostě řečeno. Vy velčte to dělejte, ale ne. A ještě se hlásí někdo. Vy jste se všechno. Je teda přijde pozoruhodný jako... Dobrý den. Přijde mi pozoruhodný jako na tu velikost toho objektu, že vlastně se to tomu investorovi vyplatí tam vlastně vybudovat, rozšířit tu silnici. Ale zazněly tu dvě věci prostě dneska. Buď to ten objekt postaví, anebo ho nepostaví z nějakého důvodu. A já jsem chtěl říct, že by tu mohla být ještě třetí možnost, a to je třeba ne odkup, jak jste říkal, vyvlastnění toho pozemku, ale třeba hlavní město Praha by měla tu páku možnost debatovat s tím investorem na směně toho pozemku. To už se v Praze mockrát stalo, že
ta Praha nabídla jiný pozemek, který třeba má jakoby mnohem jednodušší infrastrukturu na vybudování nějaký stavby, a jakož to pro investora bylo výhodný, že na tom utrží, tak vlastně díky té směně. Praha nemá nic jiného na starosti, než soukromý investor, já to mám, děkuju. Děkuju. Tak poslední slovo v debatě. Ticho, prosím, bude mít s tím právě na město starosta městské části. Potom jsem hlasování. Řeknu důvod, proč já se domnívám, že bych měl hlasovat pro. A to je, že já si upřímně myslím, že ta dohoda, kterou jsme s investorem udělali, je ta nejlepší možná, která prostě bez, kterou jsme mohli udělat. A teď možná neříkám to úplně rád tady před projektanty, protože to pravděpodobně slyší i investor. Já si myslím, že jsme je dostali na hranici možného, že výtěžnost toho projektu, nevím, nesleduju, to neumím, ale vím, co to území umožňuje. Tomu rozumím. A tím pádem jsem si vědom, jak velké nebezpečí vydaričího. Všechno ostatní záleží na státní správě, na úřadech, kteří k tomu mají co říct a mají o tom rozhodovat. Ale my už v tomhle smyslu si myslím, že jsme naprosto vyčerpali všechny naše zákonné možnosti, jak investora zkrotit, když to takhle pozitivně řeknu. Já za sebe prostě nevidím už jinou možnost, jak získat pro to Prokopské údolí, které mám taky rád. Naprosto mě za srdce chytilo, co tady říkal bratr Skau. Sám jsem prošel neskenonem, to nevím, do jaké míry to tady bude kolegovi známe. S Jestřábem jsem se znal nějakým způsobem, nebo znal, byl jsem kluk, když u nás byl. Mám pro to Prokopské údolí prostě slabost, ale, jak říkám, moje svědomí je v tomhle čisté, že se domnívám, že to je to nejlepší, co můžu udělat. Tak, já ještě poznamenám, že příští se budeme nechovat asi 8-stránkový článek o Prokopské údolí a jeho archeologii. Já jsem si tady jistý s tím zastupitelstvem, každým jedním člověkem tam. Opravdu, já jsem tam bych starosta, ale... Ještě rok, co to můžete, to nesmí. Děkou, jsem zastupitel určitě. Proč budu hlasovat proti, když už je tady názor podpatá pro? Nejsem taky člověk, který může se líbrat a růna. Nicméně jsem přesvědčený, že ten projekt, který nám je přestárený, nebude sloužit tak, jak je nám předkládáno, a že jsme tady lakováni a ty informace nejsou férové. A myslím si, že je doba na toto odložit a znova si vyžádat konkrétní vizualizaci, konkrétní věci toho, jak to bude vypadat, a včetně nějakých závazků. Ale to, co nám je předkládáno, tak si myslím, že je velmi cool. Pan Abraham. A kdo se poruší, co jsem tady řekl, a pak se bude vás další. Já jsem prvé řekl jednu větu, říkal jste každý 5 minut. Pan Abraham, máte slovo. Já myslím, že korespondu z Polského echa. Vy tady teď diskutujete úplně o něčem jiném. Přístupová cesta patří obce. A teď se jedná o to, jestli máme se vyjádřit, jestli se má upravovat ta přístupová cesta nebo ne. Takže já myslím, že je jasný, o čem hlasovat.
Není to, nevidím důvod. Aby po ní se k tý svý nemovitosti dostal. To znamená, že jestli my tady zakážeme vlastníkovi, aby se k tý svý nemovitosti, aby si přivedl sídě, tak tady vytvoříme podle mě precedent. To si já dobře nedovedu představit ten svět. Jako tvrdíte, že jako vlastníci... Děkuju. Já jsem teda chtěl říct, proč budu hlasovat pro, jo. Já jsem dneska vlastně asi do 4 hodin, pokud tomu nespal. Já jsem totiž opakovaně, já jsem přesvědčený o tom, že už tam může být jenom hůř. Já jsem na jeden zájmu těch zeporí, jo. Já jsem přemýšlel, jak já vlastně může být jiná mnoha motivace. Já jsem malém podlehl tomu aktivismu. Protože já vím, že budou volby, a že bych si hodně pomohl, kdybych byl proti tomu, co ten kvůli hrdina. Ty vole, já jsem to manželce, ty vole, já jsem malém podlehl. Ne. Já jsem přesvědčený osobně o tom, a to bylo hlasovat pro, že už tam nic lepšího pro Řekoně nevědlo s tím, že by měl muž. Je to můj názor. Pozor, tohleto, moje motivace je taková, jsem vám chtěl říct, jiná není. A můžu říct, že teda když byl tomu jako moc pomohl, ale jsem myšel sám o svým rozhodnutí, prohodil hodně, velmi do hloubky a nejde jednoduchý, mám chtěl říct. Mě motivuje z těchto zastupitele jenom prostě zájem ze fory. Já si myslím, že je takovej, to jsem chtěl říct. Jinak mě musel motivovat něco, co pro mě musel představitel. Děkuju. A děkuju zastupitelům za to, jakým způsobem přistupujou k tomu, co se děje. Končím debatu, končím rozpravu o tomto tématu. Máme to ještě s sebou zkají nevzdoli. A přečtu teda návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části za prvé. Souhlasíte s novou komunikací v rozsahu dokumentace pro územní rozhodnutí bytový areál Trničku v Blínbátku, kterého se vlastně Petra Řepory na pozemku parcelní číslo 1674/1 KU Řeporia schvaluje bezúplatné nabytí do komunikace od společnosti Starten Prah SRO. Ze sídlem, to asi nebudu číst tomu, to si říkáš, mám mi zatřebit, jestli ty média, jsem vám popozorat na to. Teď osvěřené právě do dokončení a kolodotazy s tím, že společnost se zaváže převést skladbu komunikace nejpozději do 3 let, to vydání, pokládám tady chyba, pravomocného stavebního povolení na akci bytový areál Trničku v Blín Mátkova 25 Praha Řeporia. Za druhé, schvaluje bezúplatné nabytí části pozemku parcelní číslo 1674/11 KU Řeporia, předpokládané vytěžnosti 2 čtverečních, není vůbec komunikace vybudována a společnosti Starten Prah SRO do vlastnictví hlavního města Prahy, svěřené zprávy městské části s tím, že společnost se zaváže převést nemovitost nejpozději do 3 let po vydání pravomocného stavebního povolení na akci bytový areál Trničku v Blín Mátkova 25 Praha Řeporia. Dále, 2b. Bezúplatné nabytí části pozemku parcelní číslo 14/14/8 KU Řeporia, na níž bude vybudována cesta pro pěší od společnosti Starten Prah SRO do vlastnictví města Prahy, svěřené zprávy městské části s tím, že společnost se zaváže převést tyto pozemky nejpozději do 3 let po vydání pravomocného povolení na akci bytový areál Trničku v Blín Mátkova 25 Praha Řeporia. Za c. Bezúplatné nabytí pozemku parcelní číslo 13/20/13, 14/4/1, 16/95/4, 14/3, 14/2/2, 14/2/1, 13/26/8, 16/24/10 v KU Řeporia od společnosti Starten Prah do vlastnictví hlavního města Prahy svěřené zprávy městská část Praha Řeporia. Po vydání pravomocného stavebního povolení v rozsahu dokumentace pro územní rozhodnutí bytový areál Trničku v Blín Mátkova pověřuje za třetí starostu městské části k zadání vypracování návrhu smlouvy o spolupráci s nemovitostí za B podpisu této smlouvy. Poprosím o hlasování. Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Děkuji. Návrh usnesení byl přijat. Jsme na dalším bodu.